Tak můžeme. Je lepší sedět nebo chodit na ten záznam? Myslím, že jo. Já myslím, že máš. Tak já si pak sednu. Tak dobrý večer. Akorát uplynula akademická čtvrthodinka, mám dojem. Takže můžeme začít. Já vás tu vítám na večerním semináři Střediska Unixových technologií. Tohle je tuším čtvrtý před koncem tohoto semestru. Dneska se tu podíváme na takový zajímavý Wi-Fi modu, který se v posledních pár měsících, možná už je to rok, já nevím, kdy se to objevilo poprvé. Někdy od léta. Od léta. Který se objevil různě na internetu a ten modul vypadá nějak takhle. Jmenuje se ESP8266. Tohle jméno bylo záměrně, možná spíš strategicky kvůli dýlce vynecháno z názvu této přednášky, takže bych se chtěl zeptat, kdo počítal s tím, že se bude mluvit o tomhle, anebo kdo přišel jenom tak, prostě, že vás zaujalo téma. Tak super, tak to je dobře, že jsme tam nechali ty úvodní slajdy. Ten modul teda může vypadat různě, pak se koukneme, jaký všechny varianty se dají sehnat. Něco o nás. Vlastně já jsem Adam Horčica, společně s Vojtou jsme vlastně správci tady místní bastlírny na Strahově, která spadá pod studentský klub Silicon Hill, který organizuje i tady všechny tyhle semináře. A budeme teda vám tady něco říkat o tom Wi-Fi modulu. Máme to rozdělené tak půl na půl, takže se občas budeme střídat. A pak možná na konci se můžeme udělat i nějakou výpravu třeba do Bastlírny, kdo tam ještě nebyl, tak můžeme prohlídnout. Je to vlastně na bloku 9, takže se půjde takhle přes buzerák tam do jednoho bloku do sklepa. No, o čem teda dnes bude řeč? Protože teď je Internet of Things je v módě, takže my jsme to pojali tak, že to je povídání o tom, jak tenhle ten Wi-Fi modul využít pro Internet of Things, takže aby to bylo cool, tahle přednáška, tak na začátku je nějaká pasáž o Internet of Things, respektive o protokolu MQTT, který pak ukážeme, jak se dá používat. Pak bude Vojta chvíli mluvit o tom vlastním hardwareu, co to vlastně je, co se s tím dá dělat a tak. Pak se koukneme na to, když máte ten hardware fyzicky v ruce, tak jak s ním začít. Takovým tím jednodušším způsobem, než že se vrhnete do toho, že ho budete programovat v C, tak jaký jsou možnosti. A pak se teda koukneme na to, jak se to dá opravdu programovat třeba v čistém C a jak z toho vymáčknout jakoby co nejvíc. Já teda začnu krátkým povídáním o tom MQTT. Je tu někdo, kdo slyšel o MQTT? Jeden, dva. Fajn, tak to je taky takový spíš úvod k tomu, co to je. MQTT je zkrátka z Message Queue Telemetric Transport. Je to protokol pro přenos nějakých telemetrických dat. Vzniknul tuším v IBM, ale ne v nějakým research centru IBM, takže to není jakoby nějaký enterprise moloch, nebo aspoň zatím, takže je to celkem jednoduchý na používání. Je to protokol typu publish subscribe, to znamená, že tam krom nějakého centrálního serveru, který vyřizuje tu komunikaci, tak tam jsou vlastně dva takový typy klientů, který tam figurují. Jedni tam posílají nějaké zprávy a ty druhý můžou si je registrovat a nějak na ně reagovat. Ten centrální server se jmenuje většinou broker a zajišťuje distribuci těch zpráv pro jednotlivé klienty, kteří se můžou k němu připojovat. Každá vlastně ta komunikace probíhá tak, že ten klient, který je v té roli toho publishera, tak posílá zprávy. Každá ta zpráva je nějak označená nějakým předmětem. V tom protokolu se to jmenuje topic, což je nějaký string, který reprezentuje tu zprávu nebo identifikuje a následuje nějaký tělo té zprávy, což je vždycky string, takže tím končí jakoby protokol MQTT a cokoliv nad tím, jakoby, co si tam budete posílat, to už závisí na vás. Může to být nějaký čistě plain text, pokud chcete posílat binární data, můžete používat Base64, posílat tam JSON, XML, prostě to už je jakoby na té aplikaci, kterou budete používat. Ten protokol byl navržený tak, aby byl co nejúspornější na datový tok, a je postavený nad TCP/IP, nicméně existují i můstky třeba do nějakých senzorových sítí, na nějaký třeba na použití nad Zigbee a podobně. Nicméně to, co tady dnes budeme ukazovat, protože se bavíme o Wi-Fi modulu, tak je čistě ta implementace nad TCP/IP. Vypadá to vlastně tak, že tady máme nějaký ten broker a nějaké tři klienty, kteří si zaregistrují příjem těch zpráv, v tomhle případě nějakou zprávu, kterou nazveme greetings, a ve chvíli, kdy vlastně ten publisher pošle tu zprávu tomu brokeru, tak jeho jakoby činností nebo to, co musí zajistit, je, aby ty zprávy rozdistribuoval všem těm subscriberům, kteří si zaregistrovali, že zajímá tahle ta zpráva. Jak vypadá ten předmět? Ten předmět je nějak hierarchicky strukturovaný, připomíná to nějakou adresářovou strukturu na disku. Nicméně třeba to úvodní lomítko tam nemusí být, pokud tam nebude, tak už je to úplně jiný předmět. A stejně tak vlastně nemusí nebo může být lomítko na konci a opět to budou různé předměty. Takže na úrovni toho brokeru je to opravdu nějaký stringový identifikátor, nemá to žádnou hierarchickou reprezentaci přímo při tom zpracování. Nicméně, aby si ti subscriberi mohli reagovat na zprávy nějakého typu, my jsme mohli tvořit nějakou strukturu v těch zprávách, tak když posíláme tu zprávu, tak musí mít celý ten identifikátor. A když si chceme nějakou zprávu zaregistrovat, že nás zajímá, tak můžeme používat i nějaký bílý znaky nebo nějaký žolíky. No. A jsou vlastně k dispozici dva, buď je to plus, který reprezentuje jakoby jeden adresář, prostě jedno to místo mezi lomítkama, anebo to může být křížek, což je obdoba hvězdičky. Prostě cokoliv, co následuje, tak mi přijde jako ta zpráva, kterou jsem si zaregistroval. A samozřejmě se můžu tu registraci udělat přímo na konkrétní zprávu, která mě zajímá. Pak na konci se koukneme na nějaký příklady, takže jak to použít na nějakou ukázku, takže to pak bude snad jasnější. Příklad, jak to použít je třeba, kdybych měl nějaký teploměry v nějakých místnostech nebo v nějaké budově, tak můžu mít to rozmístěn tak, že bude budova A, v ní jsou nějaké místnosti a v každé místnosti je teploměr. Takže tímhle stylem budu publikovat tu teplotu do té sítě a pak si můžu jakoby zapisovat v případě, že mě zajímají jakoby všechny senzory v té dané místnosti, tak to můžu napsat takhle. Pokud mě zajímají všechny senzory a všechny jejich hodnoty v celé budově A, tak můžu použít tenhle zápis. Naopak by mě třeba zajímaly, protože tady je teplota, ale stejně tak se tam dá posílat třeba, můžu mít vlhkost a podobně. Tak ve chvíli, kdy budu chtít mít všechny teploty ze všech místností v budově A, tak můžu použít tenhle zápis. No a nebo chci mít třeba všechny teploty v celém tom komplexu těch budov, takže tadyhle se mi pak doplní libovolná budova a libovolná místnost, která prostě odpovídá tomuhle zápisu. Ten MQTT pak umí nějaké další mechanismy, jeden z nich je třeba quality of service, v podstatě co se stane, pokud dojde k nějaké chybě. Standardně, pokud nebudu nějak jako to specifikovat, tak se používá ta úroveň 0, což znamená, že já pošlu zprávu a doufám, že dojde. Ona může být doručena nebo nemusí být doručena vůbec. Druhý level může mít jako nebo ten broker mi v tom případě garantuje, že ta zpráva bude doručena aspoň jednou. Ale musím si já jakoby pak třeba v té aplikaci pohlídat, že tu zprávu můžu dostat víckrát, protože může dojít k nějaké chybě na síti a ten broker ji třeba pošle víckrát a ona nakonec dorazí a podobně. A ten nejvyšší, ta úroveň 2, znamená, že tu zprávu opravdu dostanu pouze jednou. Interně je to pak implementováno tak, že krom toho, že ten klient pošle tomu brokeru zprávu, tak ten klient mu ji potvrzuje. Ve chvíli, kdy mu ji potvrdí, tak to je víceméně ta úroveň 1 a on pak může potvrzovat i, že mu všichni ty další potvrdili, že tu zprávu přijali. Takže pak je tam jakoby to potvrzení i opravdu o tom, že ten cílový příjemce tu zprávu dostal. Samozřejmě to pak znamená trochu větší datový tok. A ještě to má pak jeden vedlejší jev, hlavně při některých, nebo používáme jednu implementaci open source a ta umožňuje fungovat i bez toho, aniž by žádný tyhle ty zprávy ukládala na disk. Ale pokud je jenom v tomhletom režimu, kdy nemá žádný persistentní úložiště, tak ten Quality of Service, ten level 2 nepodporuje. Takže třeba i na tohle je dobrý myslet, kdyby to člověk provozoval na nějakým, nevím, OpenVRT a chtěl šetřit flash paměť nebo něco takového. Další možnost, když posílám zprávu, tak tam můžu dát takzvaný retain příznak, což znamená, že pokud ten broker má tu persistenci, tak tohle tomu vlastně říká, že si tu zprávu má uložit a jakmile se někdo na ten topic nebo na ten předmět zaregistruje, tak on mu pošle tady tu zprávu, kterou má uloženou. Takže je to vlastně mechanismus, jak ten klient může dostat vždycky nějakou poslední zprávu, která prošla tomu brokeru. Takže příkladem je třeba v případě těch teplot, my můžeme mít ty senzory udělané tak, že oni, já nevím, jednou za 10 minut posílají teplotu, ale aby ten příjemce těch zpráv nemusel čekat celých 10 minut, než dostane první zprávu o té teplotě, tak můžeme posílat ty zprávy tady s tímhletím příznakem a ve chvíli, kdy se připojí nový klient, tak dostane okamžitě poslední zprávu, což může být třeba 5 minut, která může být třeba 5 minut stará, ale on nemusí čekat jakoby celou tu periodu nebo těch dalších 5 minut, než by dostal aktuální hodnoty, ale má aspoň něco do začátku. Pak možná zajímavost, ve chvíli, kdy takhle tam nějakou tuhletu zprávu pošlete, tak ona tam bude prostě na furt. A pokud je to typicky nějaký server, kde si posíláte nějaké zprávy testovací a podobně, tak je třeba dobrý vědět, že ve chvíli, kdy pošlete zprávu 0, což je jakoby zpráva, která nic neobsahuje, tak on ten server tu poslední zprávu zahodí. Tím se dají tady ty retain zprávy smazat. No. A když tam takhle víckrát pošlu s retainem, tak se tam uloží jako v každém tom exempláři, nebo se ukládá poslední? Ukládá se poslední v týden na tom daném topiku. Co bych možná dodal, tak když vlastně takhle ta zpráva je v tom persistentním úložišti, tak to MQTT nepodporuje žádnou časovou značku, kdy vlastně byla uložená, takže je důležité počítat i s tím, že ty data vlastně můžou být klidně den, dva starý. Pak je dobrý si tam zároveň, buď třeba tím, že budu posílat nějaký JSON i s tím datem, nebo vedle budu mít další zprávu, třeba ve který je datum poslední aktualizace nebo něco takového, abych si tam tyhle ty časové značky nějakým způsobem třeba doimplementoval sám. No, pak třeba další zajímavost, kterou to umí, je poslední vůle a je to v podstatě mechanismus toho brokeru jako takového, co má nebo co může udělat ve chvíli, kdy ztratí spojení s nějakým tím klientem. Takže se dá, když se ten klient připojuje, tak může si říct, že říct nějakou prostě poslední vůli, co má ten broker vykonat ve chvíli, kdy ten klient umře, dojde k chybě na síti nebo něco takového. A vlastně ten klient může říct, definovat nějaký parametry zprávy, kterou ten broker rozešle ve chvíli, kdy k té chybě dojde. Takže on může říct, topic je samozřejmě ten předmět té zprávy, payload je její obsah, může říct, s jakou quality of service to má ten broker poslat a jestli to má ten retain bit nebo ne. To byly takové dvě drobnosti, které ten broker nebo ten MQTT umí. Ono je tam toho víc, dá se k tomu najít specifikace, která ani není zas tak dlouhá. Teď se můžeme kouknout na to, že my tady vlastně nějaký MQTT broker používáme. Ta implementace, kterou tady máme, tak se jmenuje Mosquito, je to open source projekt, psaný v C++ a je multiplatformní, takže nainstalujete pod Linuxem balíček, do Windows se to dá nainstalovat normálně jako Windows Service. A krom toho, že teda dostanete ten broker jako takový, tak ještě zároveň s tím dostanete dvě konzolové utilitky, jedna slouží pro publikování zpráv a druhá se k ním umí tu registraci. Tady je URL, kde se dá najít ten přímo jako webová stránka tady toho projektu Mosquito a krom toho tak ještě můžete najít přímo třeba na internetu, tady na té adrese je nějaká volně dostupná instalace toho brokeru, takže kdybyste si s tím chtěli hrát, tak tady na té adrese a na portu 1883, což je výchozí port toho MQTT, najdete, můžete komunikovat. Ještě co jsem neříkal, tak Mosquito jako takový, třeba to i jak to teď máme na té instalaci, kterou vám budeme ukazovat, tak tam je to úplně otevřené, takže kdokoliv tam může cokoliv posílat, mazat zprávy, co my jsme tam poslali, nebo dělat s tím v podstatě, co chce. Mosquito jako takový umí ať autorizaci, tak nějaký ACLK na jednotlivý ty zprávy, nebo ty jednotlivý zprávy s těma žolíkama a krom toho, že je možný jakoby autorizovat jménem a heslem, což ale potom tady v té případě projde normálně plaintextem, takže to není úplně ideální, ale umí i SSL. Takže se dá zapnout šifrovaná komunikace a pak je možné používat buď jméno a heslo, anebo vyloženě mít třeba klientský certifikáty a komunikovat zabezpečeně. Ale nevím, myslím, že ten ESP by to úplně nedával. No, podpora SSL tam je. I ten MQTT klient je tam s podporou toho SSL, ale nepoužívali jsme to ještě, takže nevím. No, když máme teda poslední slide před nějakou živou ukázkou, když máme ten MQTT server, tak můžeme si tam psát nějaký mít klienty pro nějaký senzory, nějaký akční členy, něco takového. Pak pravděpodobně budeme chtít nějaký řekněme middleware, nebo prostě něco, co nám bude nějak to reagovat. Samozřejmě můžeme napsat vlastní aplikaci, a nebo je zajímavý projekt, který se jmenuje Node-RED a je to vlastně takový grafický programovací jazyk, nebo flow-based programming pro v podstatě reakci na nějaké události a co s nimi udělat. Tenhle projekt je psaný v Node.js, má vlastně dvě části. Jedna část běží na serveru a je to nějaký engine, který vyhodnocuje ten jazyk jako takový. A pak je editor, který vlastně běží jako webová aplikace, přes který se to dá právě tím grafickým jazykem psát nebo klikat různé reakce na zprávy. A možná se koukneme na nějakou ukázku, já to vemu asi v rychlosti, aby jsme se vůbec dostali k tomu, proč tu jsme. První co, tak můžete se kouknout, jestli je to vidět, na nějaké adrese iot.siliconio.cz. Vlastně je nějaká taková úvodní stránka. Na ní je třeba zajímavý to, že tadyhle někde v prostřed toho textu, trochu šikovně schovaný, je teplota a vlhkost tady v té místnosti. Funguje to tak, že krom toho, že, nebo právě proto, že to MQTT funguje nad TCP spojením, tak je možný udělat vlastně wrapper celé té MQTT komunikace pomocí WebSocketu. Takže vlastně tady v té webové stránce běží klient napsaný v JavaScriptu, který si otevře WebSocketovou komunikaci na ten server a pak vlastně uvnitř toho WebSocketu běží ta klasická MQTT komunikace, tak jak běží na tom portu 1883. No a tady je právě vypsaná. To měření je tamhle někde v tom zadním stole, na tom zadním stole leží jedna destička s tím ESP modulem a ta právě přes MQTT posílá tady tyhle ty údaje. Co se můžeme kouknout dál, tak pak někde níž najdeme odkaz na Topic Tree, což je zase javascriptová aplikace, používající nějakou knihovnu na vykreslování stromečků. Já nevím, jestli na tom něco vidíte, ono je blbý to, že jak to tak hezky vypadá a dá se to třeba tady různě zbalovat a podobně, tak se to nedá moc, no zvětšit se to dá, ale nedá se s tím scrollovat. Takže já tady zbalím nějaké ty uzly, které nejsou tak zajímavý a doufejme, jo, zůstal nám tady uzel, který se jmenuje, tady je lomítko, sud a tady je zase lomeno temperature a lomeno humidity. A to jsou přesně údaje tamhle z té desky, která leží vzadu na stole. Tadyhle na to se dá připojit i různým jiným způsobem. Jeden z nich je třeba klient, který je takový víc graficky přívětivý. Teďkon já jsem připojený vlastně na ten server. Můžu se tady zkusit zapsat na nějakou zprávu, tak zkusíme třeba to sud. A protože se mi nechce psát temperature ani humidity, tak zkusíme, jestli bude fungovat lupa. Jo, zkusil jsem se zapsat tadyhle na tuhletu zprávu. A zkusíme tady subscribe. A tadyhle někde v dolní části už vidím, že mi chodí nějaké zprávy. Chodí vlastně to lomeno subscribe, lomeno temperature a stejně tak lomeno humidity. Takže tímhle stylem se dá koukat třeba, co se vám na tom serveru děje. No, přímo ta implementace toho Mosquita pak má různé další kanály, které jsou trochu utajené. Nezačínají lomítkem, tak jak bylo na všech těch ukázkách, ale je to takový trochu... Je tam na začátku je $ a jmenuje se to sys. A na tomhletom kanále, nebo vlastně v těch zprávách, pak máte nějaké informace, které vám ten server posílá o sobě. Takže se dá tady najít třeba že tenhle ten server od restartu odeslal nějaký 2 miliony zpráv, přijal jich asi 19 milionů. Tady je stored, to jsou ty retain, těch moc není. Jsou tady a pak ještě se tady dá dohledat třeba za poslední hodinu, minutu a nějaké další podrobnosti, které se pak dají nastavit v konfiguraci toho serveru. Mimo to se tam dá třeba nastavit i to, že ten server umí standardně logovat pomocí nějakých standardních Linuxových mechanismů, ale umí logovat i třeba do nějakého kanálu, kterým nadefinujeme. Tak. Co jsem tady ještě chtěl ukázat? Můžeme se kouknout i na nějaký... Ten druhý. Koukneme se na ten konzolový klient, který vám vlastně přijde, nebo který dostanete nainstalovaný ve chvíli, kdy si nainstalujete to Mosquito. Tady to zkusím trochu zvětšit font, ať na tom je něco vidět. Lepší. Snad trochu, jo. Je tam teda, první je to Mosquito sub. Teďkon normálně bych tady dával nějaký vlastně parametr h říká host, takže tady můžu napsat přímo adresu toho serveru. To je ten topik, který mě zajímá, tak zkusíme tady napsat něco trochu střelenějšího a to je přímo, že mě zajímají všechny zprávy, které začínají na lomítko. A ještě teda tohle by standardně dělalo to, že bude vypisovat přímo obsah těch zpráv, což samo o sobě nemá až takovou informační hodnotu, pokud nám tam vyběhne kupa čísel, který jako těžko říct, co znamenají. Takže se tady dá ještě napsat V jako verbose a tím pádem dostávám informace vlastně o všech zprávách, které tam chodí. Tady přes ten server jsou zároveň, krom té teploty tady v místnosti, tak je tam ještě třeba teplota z meteostanice nebo vůbec údaje z meteostanice, která je na bloku 4 na střeše a ta samá deska, co vlastně leží tamhle vzadu na stole, tak ta je na zdi v bastlírně, takže zároveň tady chodí i informace vlastně o teplotě a vlhkosti přímo v bastlírně. A občas tady chodí i nějaký texty, které někdo píše do té webové stránky. Koukám. No a stejným způsobem se dá pak třeba dělat publish. Zase bych první parametr je ten server. Pak říkám topic, tak já tady zkusím takový divný název. A pak je tam parametr m, který říká nějaký obsah té zprávy. Krom toho ještě se dá zapnout ten klient v módu, kdy on vlastně poslouchá na standardní vstup nebo umí číst řádky nějakého textového souboru a ty posílat a podobně. Teďkon, tadyhle vzadu asi na to neuvidíte, ale tady vepředějc na stole leží Lycometer, se to jmenuje, ale de facto je to Arduino U, na kterém je nainstalovaný OpenVRT, kde právě přesně běží ten message Mosquito sub klient a vlastně to, co mu přijde tadyhle na tom kanálu, tady na tom kanálu nahoře, tak zobrazuje na displeji. Teď teda, krom toho, že já tady sice můžu něco popisovat, jakoby psát, tak zároveň se mnou se o ten Lycometer hádá Node-RED, takže já nejdřív zkusím se přihlásit do toho Node-REDu a vypnout tam čekování toho, kolik máme aktuálně lajků na Facebooku. Pokud se vzpomenu heslo. Nemáš anglickou? Co? Možná anglická. Možná jo. Jo. Tak tam byla anglická klávesnice, tak teď se snad přihlásíme do Node-REDu. Tohle je vlastně ten... trochu to odskrovat, aby tam bylo něco vidět. Takhle nějak vypadá vlastně to, ten editor toho, řekněme tomu programu vlastně v tom Node-REDu. To, co vlastně je tady definovan, tak je nějaký vždycky vstupní bloček a jakým stylem a kam tečou data nebo nějaké události v tom systému. Tady na začátku je, nebo tadyhle je nějaký bloček, který čekuje nebo stahuje z APIčka Facebooku počet lajků na té stránce. Takže já ho tady někde zlikviduju, aby tam nic neposílal. Smažu mu tady spojení. A tady je vlastně, tady ten bloček na konci je bloček, který posílá vlastně zprávy do toho MQTT serveru. Takže pokud já jsem teď udělal tohle, tak už by na tom displeji Lycometru mělo zůstávat to, co tam napíšu, a neměl by to přepisovat ten Node-RED. A pokud jste někdo, máte u sebe puštěný nějaký MQTT klient, tak klidně můžete tam zkusit poslat něco i sami, jestli to bude fungovat. A pokud žádný nemáte nainstalovaný, tak se dá sehnat i webový klient, právě který používá vlastně WebSockety. A HiveMQ je vlastně alternativa k tomu Mosquitovi. Tohle je teda už placený dost. Jo. Je to placený produkt, je to jakoby výrazně komplexnější nástroj, ale krom toho má i na... Ta adresa je taková hivemq.com/demos/websocket-client. Pokud dáte nějak MQTT web client nebo něco takového, tak se na tohle to dostanete. A tohle je vlastně klient, který běží čistě v prohlížeči a komunikuje přes WebSockety. Takže host je opět IoT.siliconhill.cz, žádný údaje tam nejsou a měl bych být schopný se i tady přes tohoto klienta tam něco napsat. Jestli to bude fungovat. Něco to vypsalo. A on je to teda 7segmentový displej, takže když se tam pošlou nějaký písmena, tak to udělá něco, co trochu přibližně připomíná ty znaky, ale ne úplně dokonale. No a tohle bylo takový letem světem přes nějaké možnosti. Samozřejmě pro aplikační vývoj vás pak bude zajímat nějaké možnosti na připojení z nějakého našeho kódu, který budeme psát, tak jak jsme viděli, nejjednodušší možnost je použít ten MQTT nebo Mosquito, pub a sub jako konzolové utility. Node-RED je psan v JavaScriptu, takže existuje klient pro JavaScript, stejně tak existuje klient pro Java, C Sharp, Python a prostě kde co nás napadne. A pokud na to dojde, tak ten protokol je poměrně jednoduchý, takže by nebylo tak pracné vlastně napsat si implementaci v nějaké platformě nebo jazyku, který budeme zrovna potřebovat. Já teď asi předám teda slovo Vojtovi, pokud nemáte nějaké dotazy čistě k MQTT, když tak je můžeme nechat nakonec. A teď teda dám slovo Vojtovi, který vám řekne něco o tom skutečném modulu. Takže já jsem to trošku zapomněl na začátku, že vás tady ještě vítám jednou za sebe. A jmenuji se teda Vojtěch Suk. A měl bych vám říct něco kolem toho hardwareu, doufám, že vám řeknu něco nového a že kdo máte jakoby zkušenosti s těma modulama, kdo už třeba jste si je kupoval, kdo jste si s nima hrál, jenom tak pro moje informaci. Na začátku se moc lidí nehlásilo. Ne, nikdo? Tady myslím, že pán říkal, že že by se tomu rád věnoval, nevím jak ostatní. Za mě je to tak, že vlastně mi do toho uvrtali kluci a mě strašně nadchla ta cena těch $3 vlastně za ten čip. No a oč vlastně jde, ESP8266 je 32-bitový vlastně CPU s vestavěnou Wi-Fi. Je to vlastně systém on chip. Jedná se o ucelenou součástku, která vám nabídne dost slušný výkon, spousty periferií, trošku by mohla mít víc GPIO pinu, to vidíte sami, ale i tak se s tím dá dělat docela velká paráda a na ty IoT věci si myslím, že je to úplně super věc. Vlastně tady máme vidět i třeba graf, který je vlastně vytažený přímo z datasheetu, který jakože dokumentace, no, to je sama kapitola sama o sobě, protože ten čip pochází z Asie, z Číny konkrétně a známe, jak to tam funguje. Ale je tady nádherně vidět to, že vlastně tady máte vlastně tu část, kdy máte vlastně to CPU a tady tu druhou část, kdy vlastně se jedná o samostatnou Wi-Finovou jednotku, kdy vlastně je to spojené na jednom čipu. Jak už jsem říkal, ta cena je super, konkrétně se to dá sehnat kolem $3. Zatím, jakoby, co jsem viděl, tak nejčastěji asi i na eBay. Výrobce čipu je Espressif Systems, tady máme nádherně vidět jejich logo. Jak říkal Adam, taková trošku ošklivá Wi-Fi logo. A postavili to na jádře Xtensa, což je od firmy Tensilica. A je to člen skupiny Cadence. Je to firma, která sídlí v Silicon Valley v Kalifornii. A oni vyrábí, nebo oni vyvíjí systém, kde vy si vlastně můžete postavit čip na zakázku, kdy vy si vlastně nakonfigurujete parametry a vlastně potom jenom je pošlete do výroby a vznikne z toho třeba zrovna to ESPčko. Espressive System jsou konkrétně Číňani, jsou, kurňa, tady mám někde adresu, jsou sídlí v Šanghaji, ano, Šanghaji sídlí, což je to. A moduly jako takový, kdy si vlastně setkáte, že vlastně ty moduly koupíte převážně na hotové desce, tak vyrábí spousty no-nameových výrobců. V podstatě se o to asi předhání, kdo bude levnější. K tomu modulu samotnému. Vyžaduje 3,3 V napájení. Dost striktně, nedoporučuji to připojit na 5 V. Povedlo se mi to a úplně to nevydržel. Co mám kamaráda, který to připojil na 5 V, tak měl trošku větší štěstí, že mu to přežil, ale údajně docela slušně topil. GPIO by měly být 5V tolerantní, bohužel v datasheetu se zmiňují, že jsou, ale co se týče článků na netu, tak je to tak půl na půl. Takže jakoby připojit se to dá, mám to vyzkoušený, ale obecně je lepší počítat v aplikaci s tím, že by měly pracovat na 3,3 V. Odběr toho zařízení je kolem těch 60 mA. A to se jedná při příjmu. Když vlastně přijímá data, ta Wi-Fi v momentě, kdy začne vysílat, tak ta spotřeba roste, maximum je těch 215 mA, což je při maximální výkonu, který ten čip umí. Ten procesor je v základu taktovaný na 80 MHz, což už v porovnání třeba s Arduino nebo prostě s rodinou Atmel je docela dost slušný. Nechá se přetaktovat až na 160 MHz, ale nevím, nemám vyzkoušeno, jak se bude chovat. Čistě teoreticky ta Xtensa by měla podporovat až nějakých 800, takže co se týče návrhu toho čipu, tak tam to asi půjde, ale otázka, jak mají zvládnutou výrobní technologii. Pak je tady trošku sranda s těma paměťma, protože máte tam 96 kg datové paměti RAM, kterou vlastně využíváte pro proměnný a vlastně ten kód, který vlastně používáte, tak je potom uložen v instruction paměti RAMce a zároveň ještě na čipu ROMka. Ta je vypalená od výrobce. V současné situaci, vzhledem k tomu, že je problém s dokumentací v některých částech, tak co se týče komunity, která k tomu ví SDK, tak si nejsou úplně jistý, jestli ta ROMka půjde nebo nepůjde přepsat. Což ale úplně nevadí, protože v té ROM paměti máme zapsaný od výrobce bootloader, který funguje po UARTu, sériové lince. A výhoda je ta, že i když vlastně se vám povede do toho čipu nahrát něco, co je vlastně mrtvý, tak pořád jste schopni ho flashnout. V podstatě ten čip softwarově by se vám nemělo povést umrtvit. Podporuje to 4 sleep mody, kdy se potom různě snižuje spotřeba. Pokud vím, tak je to v dalším, ne, nemám to v dalším slajdu. Dokážete se s tím dostat při nějakým hlubokým spánku kolem 10 mikroamper, když to potom přivedete do sleep modu za pomoci externího pinu, který potom tam dál uvidíte, tak se dokážete dostat až na půl mikroampery. Samozřejmě Wi-Fi je vypnutá v tu dobu, ale bateriově napájené věci se s tím dá dělat taky. Co se týče těch boot modů, tak na to jsem narazil v předchozím slajdu. Tak základ vlastně je, kdy vlastně budete používat, kdy vám běží aplikaci, tak je tenhle ten prostřední, boot from SPI Flash, kdy ten procesor vlastně nabootuje. Na začátku vlastně toho procesu, kdy skočí na nějaký init vektor, tak si stáhne z SPI Flashe kód. Ta SPI Flashka je součástí každého toho modulu, který jste schopni koupit a už je v ní něco předprogramovaného. V momentě, kdybyste potřebovali tu flashku přeprogramovat, tak je k tomu využitý právě tenhle mod první. A to je ten UART. A ta konfigurace se provádí pinama MTDO, což je GPIO 15, taky jinak je to zároveň pin JTAGovej, je sdílený. pak GPIO 0 a GPIO 2. Je důležité potom v aplikaci, když třeba byste to používali, pamatovat na to, že tyhle ty dva piny, hlavně ta GPIO 0, jako ta by vám v momentě, kdyby vám třeba nějaký vstupní senzor ten pin podržel v logické nule, tak vám vlastně vůbec nenabuté ten čip, ale skočí vám do toho download modu a vlastně ta aplikace se zastaví při resetu. Takže na to je dost důležité pamatovat. Vyzkoušeno z praxe v datasheetu to nebylo, nebo jsem to nedohledal. Tyhle piny je důležitý v těch hodnotách držet. Nemá je interní pull-upy, pull-downy. Takže když budete si připojovat třeba to ESP01, což jsou ty vlastně ty nejčastější, byly vidět i úplně na tom prvním slajdu, tak si tam musíte zařadit aspoň tyhle dva pull-upy a to MTDOčko na tom čipu máte už rovnou připojený na zem, kdy vlastně je vyřazený ten boot z té SDčkové karty. K tomu bootu z té karty, bavili jsme se o tom s Adamem, neviděli jsme ani nikde žádný praktický využití. Možná by to stálo za zkoušku, ale zatím... do toho ještě skočím, tak taky, krom toho teda, že jsme neviděli žádný ten modul, který by měl SD kartu, tak na druhou stranu ještě existuje modul, který ten GPIO 0 nemá vyvedený. Takže pokud si koupíte, nebo vyvedený na nějaký jako piny, který se dají používat, takže pokud si koupíte tenhle ten modul, tak v podstatě je nemůžete ho přeprogramovat, aniž byste nějak jako si tam páječkou připojovali na piny toho integrovaného obvodu dráty. Což uvidíte sami, bude docela vtipný připojovat dráty. U té Wi-Fi máte podporu vlastně 2.4, Bčko, Gčkovou normu, což je vlastně Bčko 11 megabit, Gčko 54 a zároveň s tím i netkovou normu, která by měla zvládat až 300 mega, ale popravdě ten čip asi 300 mega úplně nepřipadá moc v úvahu, spíš prostě, že tam ta podpora je. U té Wi-Fi vlastně je podporovaný VPAčko, VPA 2, jak v AP, tak v client modu. Ale bohužel jenom jako je pressured key, není tam enterprise řešení, nejde tam nainstalovat certifikát. Ten čip jako takový hardware by to podporovat měl, ale v SDK momentálně není podpora, třeba v budoucnu se to změní. Vysílací výkon je až 20 decibel na miliwatt. Doufám, že to říkám správně, v těch decibelech trošku plavu. Což je ale jenom při té Bčkové normě, takže při těch 11 mega. Ale když byste chtěli Gčkovou normu, tak je tam 16 decibel, při tom Nku je to zhruba tak stejný. Antena diverzity, je to oblíbený slovo, kdy se s tím výrobce chlubí. Mělo by to umět podporovat přepínat antény, ale zase jsem neviděl konkrétní aplikaci ani v datasheetu žádnou zmínku. To je vlastně u tohohle čipu docela sranda ta, že celý to probíhá docela dost živým vývojem, takže to, co vlastně říkáme teď, se může během týdne vlastně posunout mnohem dál, než je to. Periferie. Je tam až 16 GPIO pinů, který si vlastně můžete použít na vaší aplikaci. Ty piny se mapují společně s těma periferiema, které jsou tam vlastně ten UART, SDIO, I2C a tak podobně, takže vlastně tam propojovací matice je podobně jako na ARMu. Je tam jeden vstup na 10bitového ADčka, který je docela vtipně pojmenovaný. Teď si z hlavy nevybavuju, ale uvidíme tam schéma zapojení, tam to bude pěkně vidět. A SPI, který je ale primárně použitý na tu externí flash paměť, takže jakoby použití v aplikaci je docela omezený. Seriovky UART jsou tam dvě. Jedna je využitá na té jedničce vám bude vypisovat bootloader už při zavádění té vaší aplikace, či při tom flashi. A potom potažmo vy si tam můžete vypisovat nějaké debugové údaje. Zároveň je teda využívána i u těch modulů, kde jsou třeba ty AT příkazy nebo tak různě ty další prostě alternativní firmware, které vám ukážeme. RTC, hodiny reálného času, mají výhodu toho, že i při tom hlubokém spánku vlastně zůstávají ty registry zachované, takže do nich si můžete ukládat informace v momentě, kdy to běží bateriově, třeba jakoby info o připojené Wi-Fi a tak podobně. SDIO, podpora pro tu SDčkovou kartičku. Tak, dostupnost. eBay, Alibaba, ten eBay je asi popravdě nejdostupnější, poštovní většinou dávají zadarmo, cena tam je kolem těch 80-75 nejlevnější korun, kolem té stovky je to tak asi takový strop těch běžně dostupných. A vlastně liší se to opravdu jenom tím počtem těch výstupů. A jestli máte integrovanou nebo nějaký konektor na externí anténu, jo, to jsou různý. My vám tady můžeme ukázat tady to ESP01. Já si pošlu kolovat. Která vlastně asi takový ten největší základ. Super na ní je to, že má vytažený pinovky, takže vy si ji vlastně můžete přes drátky připojit rovnou třeba k Arduino nebo ji rovnou programovat. Dost podstatná nevýhoda je ta, že vyvedený na ty svrkovnici má akorát GPIO 0 a GPIO 2, přičemž tu nulku využijete na tu volbu toho boot modu. Takže ve výsledku pro aplikaci zbývá akorát ta GPIO 2. Ale třeba na ty teploměry to bohatě stačí. A furt je to lepší než ta ESP05, která má jenom 5 pinů a nemá vyvedený ten programový. Jo, to je přesně tak. No. Ta je dobrá akorát k tomu, co tam je vestavěno. A nebo potom s novějšíma verzema těch firmwareů to podporuje o té aktualizaci, kdy si to dokáže stáhnout firmware ze sítě. Ani jeden jsem to neskoušel, ale jeden kolega z Bastiny to zkoušel a povedlo se mu to scihlit hned při prvním pokusu, takže stejně musel nějak jako tam pájet z boku drát, aby to byl schopný naprogramovat potom u Artu. A potom tady ještě vlastně uvidíte tu ESP07, to vám taky pošleme, což je dle mýho názoru asi nejhezčí z těch modulů, který vlastně můžete koupit. Chybí tady na té mapě, chybí ještě 2 zařízení. Ta ESP12, která vlastně by asi byla někde tady, tak bude na dalším slajdu a máme ji tady na stole. A potom tuším, že ještě ESP13, to jsme se bavili asi dneska spolu. 12 teda. Ale tu nemám ani nafocenou, ani jsem ji vlastně opravdu pořádně neměl v ruce. Co se týče těch ostatních desek, to jsem zapomněl zmínit, tak právě což byla výhoda tady u toho, že máte tu pinovku, tak u všech ostatních ta pinovka není a nezbyde vám nic jiného, teda krom tady toho malé 5, která má omezený výstupy. Nezbyde vám nic jiného, než buď to tam nějak pracně pájet přes drátky, anebo si vyrobit vlastní desku, což už jakoby je nutnost toho domácího bastelní dostat se k tomu, aby si člověk mohl tu desku vyrobit, což ne každý má tu možnost. Tam prostě jsou lidi, kteří že mají rádi Arduino, mají rádi tyhle hardware, ale jenom do té úrovně, kdy nemusí šahnout páječce. A takové řešení toho je, když potom potřebujete víc těch pinů, je právě tenhle ten development board, který vlastně tady máme a budeme to na něm vlastně prezentovat. Respektive nemáme tady úplně přesně tenhle ten typ, máme tady dost podobný. Třeba ten demoboard, co se pak můžete kouknout, co tady máme na stole, tak ten stojí asi $5, takže asi dostanete destičku osazenou i s tím modulem za cenu 2 modulů. Jo, to je docela dobrý už. Tahle ta nemá ten převodník na USBčko. Má jenom vyveden piny a to, takže... No, tak to je asi ten $1 navíc, no. Tak, no a potom poslední možnost, nebo ne poslední možnost, ale jedna z možností je postavit si kompletně vlastní desku, což je taky určitě lákavý. Protože to ESPčko jako takový nepotřebuje moc součástek kolem, v podstatě krom krystalu, který udává vlastně ten takt a ty flash paměti. Pak už jsou tam akorát pár pasivních součástek, jako cívka, nějaká, kondík, rezistor a vlastně víc nepotřebujete. Nevýhoda ovšem je ta, že budete muset pájet QFN-kový pouzdro, což bez rokov vzduchu asi úplně jako moc nepůjde, protože tady máte tu velkou vlastně plošku, kterou musíte zapájet ze spoda taky. No, měla by se, protože ona tam bude sloužit k lezení. A druhý problém, dost podstatný, asi bude impedanční přizpůsobení toho výstupu té antény, protože ten máte vytažený vlastně na jedné z těch pacek. A asi při krátkých trasách by to asi úplně nevadilo, ale pořád tam budete muset zapojit minimálně, myslím, že tam je v sérii rezistor, na dalším slajdu to bude kondík. Vlastně tady tyhle cívky se tam nejsou osazený, ale kondenzátor je tam v sérii. Takže nějak už tu vysokofrekvenční trasu byste tam řešit museli. No a když jsem přišel na ten slide, tak vlastně tohle je základní zapojení těch desek, které vlastně využívají všechny. A je z toho nádherně vidět vlastně to, že tady máte ten krystal. Tuším, že tam je 25-26 MHz. A tady je ta externí fleška, 512 kg flash, který je vlastně nahraná ta aplikace a to ESPčko si to vlastně po startu natáhne ten základ. A jinak vlastně tady máte vidět ty GPIO piny, tady je taky GPIO. Tady je to T-out, to je ten nádherný pin, který je úplně úžasně pojmenovaný, to je prosím vstup ADčka. Jo? Nevím, proč ho pojmenovali out, když je to in, ale to je jedno. Tady potom máte vidět seriovku a tohle je to rozhraní právě k té paměti, který vlastně máte vyhrazený. A je to jednak i to SPIko. Tak, zapojení. Když to budete připojovat, když si pořídíte modul a budete si s ním chtít hrát, tak určitě narazíte na to, že to připojíte na napájení a ono vám to nebude chodit. To je přesně o tom, jak jsem mluvil už na začátku u těch boot modů. Vy musíte připojit to MTDOčko, to je to GPIO 15, to bude na té desce nejspíš vyřešená, ale určitě budete muset připojit to GPIO 0 na log 1. Pokud teda třeba tady na tom deboboardu to bude vyřešený už taky, ale na těch ostatních modulech, co tady koulujou, se o to budete muset postarat. A ta GPIO 2 by měla jít pull-upem taky na 1. A potom je tam úžasný. No, v podstatě jo. Je tam pin s názvem HAPD, který se stará o to, který vlastně přepíná ten low power mod a v podstatě se dá využít místo resetu. Ona tam sice resetový pin je, tady pak ho máme, tady máme externí reset, ale vlastně ten je napřímo připojený na napájení. A vlastně ty aplikace používají, pro ten reset se využívá tohohle z toho pinu, kdy mám vlastně ten procesor uspí a v momentě, kdy on najíždí zpátky z toho low power režimu, tak on zresetuje vlastně většinu registru až na to RTCčko. A zároveň s tím skočí do toho bootloaderu, který se podívá na ten GPIO 0, no a buď to skočí pak dál do aplikace podle toho jeho stavu, anebo to skočí do bootloaderu. Takže vlastně ta konfigurace základní vychází vlastně zhruba takhle. Demíčko nechat kolovat, no. To už máte vlastně v ruce, takže k tomu asi víc není třeba dodat. A teď si nejsem jistý, jestli tam ještě následují nějaké moje slidy nebo už tvoje. Já myslím, že ne, že teď následuje, když už máme ten modul, tak co s ním? Co? No, to je asi další slide rovnou. Jo, takže jsi tu ty. Teď teda... Když už máme ten modul a už víme zhruba, jak ho zapojit a tak co s ním? Tady ta část se jmenuje The Easy Way, protože ve chvíli, kdy ten modul máme, tak to, co budeme potřebovat, je ta sériová linka, aby jsme si s ním nějak popovídali. To buď teda seženeme nějaký demoboard, který má rovnou třeba převodník na USB, nebo si to nějak zapojíme, tak od té chvíle můžeme komunikovat po sériové lince s tím modulem. Typicky se používá nějakých standardních 9600 nebo 115200 baudů. Nicméně tady je ještě zmíněný bootloader, který má takovou prapodivnou rychlost. Já jsem dlouho myslel, že vlastně tím, jak ty moduly jsou z Číny, tak když je člověk zapojí, tak tam je přednahraný nějaký software přímo od toho výrobce a on na začátek vypíše nějaký jako do konzole nějaký guláš, pak napíše verzi a pak jako čeká na vstup. Ten guláš jsem myslel, že nějaký jako čínský znaky, která moje konzole neumí, nicméně on to právě na začátku ještě se spustí ten bootloader, vypíše nějaký checksamy a další věci a pak až se spustí ten vlastní program běží, nebo typicky běží na těch 9600, jenže protože na to máte nastavený ten terminál nebo tu konzoli, tak prostě to, co vám vypíše ten bootloader, tak si tam nepřečtete. Takže třeba je hezký si zapnout si konzoli tady v této rychlosti a podívat se, co tam ten bootloader vůbec píše. No ale když už se teda k tomu připojíme, tak máme nějaké možnosti, co s tím dělat. To, co vlastně tam na tom modulu máte od výroby, tak jsou nějaké AT příkazy. Ten modul sám o sobě, co se týče toho softwaru od výrobce, je dost chudý. v podstatě vám umožní buď provozovat Wi-Fi jako v režimu AP, anebo v režimu klienta nebo station, kdy se můžete připojit na nějakou existující Wi-Fi síť, pak vám umožní otevřít TCP/IP spojení a něco si potom poslat, anebo naopak čekat, jestli vám něco přijde. A to je víceméně všechno, co ty AT příkazy umí. Hodí se to ve chvíli, kdy jako nechcete programovat ten modul, nějak jako potřebujete třeba jenom někam opravdu dostat TCP/IP konektivitu, a ideálně, pokud máte ve svém zařízení nějaký jiný procesor, který s tím modulem bude přes ty AT příkazy komunikovat a vám to vlastně bude stačit. Trochu zajímavější, hlavně pokud třeba nemusíte moc C nebo nějaký nižší jazyky, tak existuje několik alternativních komunitních projektů, který právě použili SDK tady k těm modulům a implementovali tam interpret nějakého vyššího jazyka. Asi nejpokročilejší nebo nejpropracovanější v současnosti, když zdaleka ne jakoby dodělaný projekt, je implementace jazyka Lua. Ten je dokonce zajímavý tím, že to jsou de facto dva projekty. Nevím teď přesně, jaká je mezi nimi vazba, ale jeden ten projekt se zabývá implementací toho interpretru a druhý vlastně tohle to používá a navíc k tomu dává webové IDE. To webové rozhraní neběží přímo na tom modulu, běží někde v cloudu, ale vy si vlastně stáhnete ten software pro ten modul, nahrajete ho tam, z konzole přes pár Lua příkazů ho připojíte na Wi-Fi a on se vlastně připojí někam do cloudu na ten editor a vy už pak můžete ten svůj modul programovat z webového prohlížeče úplně vzdáleně. Neskoušel jsem to, takže vám jako nějaké zkušenosti vám neřeknu, ale rozhodně na první pohled to vypadá hodně zajímavě. Jinak to vlastně v reálu, když to chcete použít na něco jiného, než jenom, že tam budete se jako s tím bavit po seriové lince, tak to vypadá tak, že vy máte k dispozici kompletní jako konzoli s Luou, včetně toho, že vám tam funguje třeba file systém na tom modulu, a je to nastaven tak, že když ten modul bootuje, tak on se koukne, jestli v tom file systému nemá nějaký soubor init.lua, který když tam je, tak ho začne vykonávat. Asi vás napadne, jak se tam tenhle soubor dostane. No, dostane se tam tak, že vy napíšete v té konzoli program, který ho vytvoří, zapíše do něj něco a nějaký ten váš program a ten se vlastně začne vykonávat po resetu. Protože že byste museli furt psát nějaký kód, který tam bude zapisovat vaše programy, tak existuje takový integrovaný vývojový prostředí, je psaný v Javě a vlastně můžete ho provozovat na libovolném operačním systému. A tohle to dělá to, že v podstatě za vás vyřeší, jak tu konzoli jako takovou, abyste s tím mohli komunikovat, tak i tam jsou nějaké makra a pomůcky, které vám umožní tam vlastně nahrávat ty Lua skripty přímo do toho file systému a pak ho spouštět. Další podobný projekt řeší implementaci MicroPythonu. Tohle je mnohem ranější projekt. Ten MicroPython v současnosti umí připojit se na Wi-Fi a ještě něco tím myslím končí. Proskenovat síť, připojit na Wi-Fi a pak docela slušně žrát paměť, když pustíte nějaký příkaz. No. Když si člověk bude vypisovat volnou paměť, tak mu postupně bude jako mizet jenom tím, že se ptá, kolik je volné paměti. Takže je to hodně silně ve vývoji, ale tím, že to je jakoby implementace MicroPythonu a MicroPython je dost velký projekt, nejenom tady na ty moduly, ale prostě obecně pro nějaké embedded aplikace, tak tohle vypadá jako hodně zajímavý projekt, takže doufám, že se to časem dostane do nějaké trochu stabilnější fáze. Ona teda ani ta Lua není nějak super stabilní, třeba včera připravovali jsme nějaké ukázky a třeba pokud člověk se pokusí zapnout, nastavit si GPIO pin na výstupní a zapsat do něj, aby si rozsvítil ledku a místo šestky napíše nějaké vyšší číslo, který ten modul nemá, tak prostě Lua se zresetuje a ani vám neřekne žádnou chybovou zprávu, nic. Takže občas to není úplně nejstabilnější, ani ta Lua, natož ten MicroPython. Pak další alternativa, spíš taková pro Linuxové nadšence je projekt Frankenstein a je to v podstatě implementace terminálu. Obdoba nějakého busyboxu nebo třeba konzole nějakých síťových prvků a podobně. Máte k dispozici nějakou sadu základních příkazů, včetně třeba telnetového serveru a nějakých dalších věcí. Myslím, že součást toho jsou i ty samotné AT příkazy, takže tam je nějaká jakoby zpětná kompatibilita s tím softwarem, se kterým vám to přijde. Nicméně nenašli jsme, že byste si stáhli rovnou hotový image, který nahrajete do toho modulu, ale musíte si to sami zkompilovat. Nicméně během té kompilace máte v podstatě plně pod kontrolou to, jak si to nakonfigurujete, jaké příkazy tam budete mít dispozici a podobně. No a v dnešní době, že jo, všichni nebo asi většina jsme někde viděli Arduino, má to velkou popularitu, takže existuje projekt, který vzal SDK tady k těm modulům a vlastně pod něj naportoval knihovny pro Arduino, včetně jazyku Wiring a nějakých základních knihoven pro GPIO a vůbec nějaké komunikace, takže třeba tam funguje i podpora I2C a SPI a různých dalších sběrnic. I ten jeden AD převodník, nebo ten jeden pin pro AD převodník tam funguje a dotáhli to dokonce tak daleko, že to naimplementovali tak, že funguje oficiální Arduino IDE. Bo teda musíte si stáhnout od nich nějaký balíček, ale pak pro koncového uživatele to opravdu vypadá, jako by programoval Arduino. Má to jenom tu nevýhodu, že vlastně vy to neprogramujete přes klasický bootloader, jako má Arduino, ale používáte ten bootloader toho ESP modulu, takže v podstatě musíte na začátku si sami jakoby přejít do toho bootovacího režimu, spustit v tom Arduino IDE to programování a na konci vlastně spustit tu aplikaci, takže není to tak jakoby bezbolestný jako to Arduino, ale rozhodně je to tomu hodně blízko. A teď teda přesně nevím, kolik máme čas. Sice jsme měli ukázku jakoby na každou z těchto možností, ale to asi dělat nebudem, takže jestli chcete vidět některou z tady z těch možností v reálu, tak se můžeme na něco kouknout. Nejjednodušší jsou asi ty AT příkazy, protože s tím se nejspíš setkáte, pokud teda rovnou po tom, co to vybalíte z pytlíku, tak tam nenahrajete rovnou něco jiného. Takže možná můžeme kouknout na ty AT příkazy. Já ještě teda tady zkusím ten Explorer, o kterém jsem mluvil. Jednička. Tak on krom té podpory vlastně pro tu LUU, tak má podporu i pro ty AT příkazy. Teda ta podpora vypadá tak, že tady jsou připraveny nějaký tlačítka, který vám tam vlastně posílají ty AT příkazy. Já se k tomu zkusím připojit. Zkusíme tady napsat něco. Schválně. A dá se to smazat. Ve chvíli, kdy vlastně vy se k tomu modulu připojíte a pošlete tam pouze AT a odřádkování, tak ten modul vám odpoví. Tady vidíte na to trochu. Zkusíme tady zvětšit font. Jo. A pak tady můžeme zkusit třeba nějaký příkaz, který nám vypíše seznam Wi-Fi sítí. Vypsal OK. Tam je ještě na začátku háček v tom, že on se standardně chová jako APčko. Takže tady ho je AT příkaz, který ho přepne do klientského módu, tak zkusíme to teďkon. OK. Tak ještě můžeme zkusit ho zresetovat. Teď na začátku je tam AT příkaz, který udělá vlastně reset a tady je vidět, tady na začátku, no nejspíš tady tahleta mezera první, to je právě to, co tam vypsal ten bootloader, což je ten nějaký netisknutelný znak. Můžeme se pak zkusit kouknout, když tady změníme rychlost. Je tam. No a to není přímo ona. No, možná to bude. Jenže on se snaží navázat ten ATčkem komunikaci. Hmm. Tak to pak zkusíme z něčeho jiného. Jinak bylo tam 115-200. Jo. Hmm. Čekej. Nebuď modu. Teď. A. Jo, tak tohle to je vlastně ty nesmysly, který tam vidíte od toho bootloaderu. Skočím teď Romovi do řeči. Problém, proč to nefungoval, byl ten, že jsem měl ten GPIO 0 připojený na zem a jak jsme to vlastně software zresetovali, tak to neskočilo do aplikace, ale do toho bootloaderu. Děkuji za doplnění. Tak schválně teď, jestli už bude fungovat seznam sítí. A Sláva už to vypsal něco. Takže vlastně vy máte možnost, když tam pošlete tadyhle AT plus C2TVLAP, což je nějaký asi list AP, tak vlastně dostanete seznam dostupných sítí v okolí, můžete se k ním připojit a pak je tady vlastně možnost nějakého TCP/IP klienta a server, TCP/IP klient a server. A zase k tomu pár AT příkazů. Ty AT příkazy jsou hodně jednoduchý, ale zdaleka vám neumožňují jakoby to, co s tím modulem za jiných okolností můžete dělat. Takže je to zajímavá možnost, hlavně ze začátku, když se s tím seznamujete, ale určitě stojí za to se minimálně kouknout na nějaké ty alternativní firmwary. Asi největší výhoda těch AT příkazů je to, že sice tam máte podporu pro TCP/IP, ale ten vlastně aplikační protokol potom si musíte řešit sami někde na tom extra procesoru. A když to bude třeba 8 bit na 16 MHz, což bude konkrétně třeba to Arduino, tak budete zpracovávat třeba HTTP protokol na takhle slabým procesoru, když by to dokázal zvládnout skoro 10krát tak výkonnější čip. Ty AT příkazy mají třeba nějakou implementaci knihovny přímo pro Arduino, takže pokud chce člověk používat Arduino a nechce se vůbec zabývat tím, jak programovat na ten modul, který je jako výrazně výkonnější, tak jako tu možnost má, ale je to taková škoda, když jako jsou možnosti toho programovat přímo ten modul. Budeme ukazovat ještě něco, nebo? Nevím, chcete vidět ještě něco dalšího? Ta Lua. A umíte někdo Lu? Protože my tam sice dostaneme, ale zvládneme napsat 1 + 1, ono to vypíše 3 a tím tak nějak končíme. No, pak pokračuje další sekce, kde Vojta bude ukazovat to použití SDKčka, takže teď spíš, jestli třeba, já nevím, ten Frankenstein tam dostaneme ho tam? Ten Frankenstein tam dostaneme snadno a je to taky docela Unix-like pěkný. Tak já se tady přesednu a dělám nějakou magii toho, aby jsme do toho nahráli nový firmware. Bude taky možná hezký ukázat. A ta implementace toho Arduino IDE je vlastně funkční jak pod Linuxem, tak pod Windowsem. Takže těm autorům se povedlo to SDKčko, který bylo původně čistě pro Linux-like systém, zprovoznit i pod Windows a stejně tak existuje implementace třeba toho programu, který tam umí nahrát ten firmware přímo do té desky. No, já vzhledem k tomu, že jsem vlastně přišel k těm ESPčkám dřív, než jsem objevil ten Arduino Kit, tak jsem začal vyvíjet tak, já jakožto Windowsák, tak jsem začal vyvíjet tak, že jsem si zvirtualizoval Linux. A musím vlastně v první řadě udělat to, že si připojím do toho virtuálu tu sériovku. A pak tady vlastně už mám předpřipravený vlastně zkompilený binárky pro různý ty příklady. Dá se to zvětšit? Jo, tak to nevím, ale asi by mohlo. Kde to bylo? Selection. Je to lepší? Trošku lepší. Tak tady mám vlastně připravený 2 binárky. Já o tom potom budu dál povídat, proč jsou tady vlastně 2 soubory. A mám tu vlastně předpřipravený skript, který mi to tam flashne. Jedná se, vlastně využívá to pythonovského skriptu, který v podstatě komunikuje s tím bootloaderem napřímo. Takže ještě tady uděláme magii toho, že se připojíme ten GPIO na nulu. Tady vlastně na tom demoboardu je přímo jumper na tomhletom pinu, takže jo, vlastně trochu zjednoduší. Jumper osadili, ale reset už úplně neosadili, takže Adam vlastně to ohackoval tím, že vlastně přidal jumper, potom no. Když tak se přijďte podívat, až plejete kolem. Ten demoboard se dá snadno sehnat, ale má jisté jako omezení. Designové vady, třeba chybějící resetovací tlačítko mně přijde dost fatální a pak je teda dobrý, když s tím budete začínat, tak ono s tím přijde držák na 2 AA baterky a ten je k tomu napevno připájený. Já teda nevím, když už to mám připojený k USBčku, tak proč bych u toho měl mít ty baterky. Takže baterky jsem dal pryč, jenže na napájecích pinech toho demoboardu není žádná ochrana, takže když to jako zapojíte opačně, tak nejspíš usmažíte ten modul. Takže nevím, když nad tím tak přemýšlím, tak příště bych si spíš udělal svůj, než kupoval tady tenhle existující. Ale tak ten jakoby lepší modul, který má na sobě i ten USB převodník, snad bude trochu lepší. No, tenhle nemá žádný. Už nějaký pokrok. A vlastně... Teď momentálně probíhá to flashování tím Pythonem. Tak, počkáme, až to doběhne a pustíme potom Minicom, aby jsme se podívali, co to dělá. Jinak jako to flashování, ten bootloader má auto-boot-write jako detekci a teď momentálně myslím, že tam mám nastaveno defaultně těch 115 200, ale jde to taktovat, mám takový dojem, že minimálně na půl mega, jo, na půl mega baudu. Takže s tím se potom dá hrát, potom ten flash jakoby běží rychlejš, zase je tam trošku větší náchylnost. Stejně tak ten skript i třeba ta jeho implementace pod Windows umí přes nějaký dotr, co to se a podobný piny toho servého portu rovnou dělat reset nebo přepínat ten režim toho bootu. Ale zrovna třeba tady ten USB převodník, co tady máme, tak ten tyhle ty piny nemá vyveden, takže proto se to dělá teď ručně jumperem. Tak a teď už nám tam vlastně nabootoval ten Frankenstein, kdy on nám vlastně na začátku pěkně vypíše ty obsahy těch pamětí, vlastně jak to bylo zkompilený, o tom se třeba ještě dál zmíním. Hezky nádherně je vidět, že ten firmware má 223 kilo, což je vidět, že jako už není málo. No a potom vlastně... Minicom neposlouchá. Tak to ještě spustíme jinde. Jaká je ta fleška nám? Ta fleška je 512, ale to SDKčko ji má rozdělenou na sekce. Takže vlastně pro ten program je využitelných zhruba 190 kg. Běžně. Nechá se to přemapovat. Vlastně opravdu záleží na tom, jak si člověk nastaví linkerskript a tak podobně. A je to vlastně takhle omezený z toho důvodu, že v té flashce jsou ty sekce na ten program dvě a vždycky se flashuje ta, co není aktivní a potom se to vlastně switchne a pracuje se vlastně s té druhé. Po každém flashi se to takhle přehazuje. Tak, já se zase... A to je vlastnost toho SDKčka nebo vlastnost toho čipu? To je vlastnost toho SDKčka. Jo, ten čip sám o sobě načítá prostě obsah na té adrese, na té flashce a potom vlastně, co se děje dál, to už řeší ten bootloader. Nejsem si teďko jistý, do jaký míry do toho zasahuje ten bootloader v té romce uvnitř a do jaký míry ten vlastně ta další stage toho bootloaderu, co je přímo na té flashce. Ale ovlivňovat to jde a dokonce ten Frankenstein právě, že používá jiný rozlišení té paměti, ten jakoby toto mapování jinak, než třeba ty AT příkazy. Takže já tady ještě zkonfiguruju tu putinu. Jo? Komeníčka. Možná můžeš rovnou zvětšit to písmo. Jo. Tohle musíme zavřít. A zase nevím, kde jsem to měnil. 24, bude to dobrý. Tak a schválně. Jo, Frankenstein. Takže zkusíme obligátní help. což nám dělalo víc, než co se nám vyjde na monitor. Nicméně je tady vidět pár základních příkazů, můžete si tam vlastně při té kompilaci vybrat, jestli tam chcete mít telnet a spousty různých blbinek. Já jsem tam vlastně naházel to, co by se nám tady mohlo líbit a hodit. Ty příkazy jsou takový dost podobný, bych řekl, Unixu, možná Cisku, nevím. Popravdě nepřišel jsem, jakým způsobem by se v tom dalo skriptovat, tak jako se dá skriptovat třeba v Bashi. Nicméně na to, aby si člověk ošahal ten hardware jako takový, třeba mám desku hotovou, potřebuji vědět, jestli mi funguje AD převodník, tak se prostě podíváme, tady máme příkaz někde na to, přímo ADC, dáme Enter, píše 29. Tady máme na té desce, na tom demokitu je tady fotorezistor, takže já ho zakryju schválně, no a máme tam 128, takže skoro tma. Já ho zkusím naopak nasvítit. Jo, takže vlastně minimálně na to otestování ty desky stačí. Pak tam můžeme třeba udělat EV mode, kdy můžeme nastavit, co to bylo? APST, a myslím, že to je, ne, tak to je invalid. Tady v EV mode APST bez podtržítka. Paráda je to, že to má i historii, takže se to vlastně, respektive dá se zapnout ta historie v tom, takže se to dá fakt používat docela dobře. A teď momentálně je ten čip přepnutý tak, že se chová jako klient, ale zároveň s tím jako server, takže se dokáže připojit vlastně k síti, tady třeba, co máme tady Strauskou, ale zároveň vy ho už teď momentálně byste měli být schopni naskenovat. A měl bych tady být schopný spustit ten telnet, vyloženě přes telnet start. Jo, already started. A zároveň by tam měla být podpora pro DHCP server. Sice nevím přesně, kde ten příkaz je, ale v ten moment vlastně, když byste se k tomu připojili, tak byste byli schopni si přímo šáhnout na ten čip a přímo si hrát s tím Frankensteinem. Nejsem si teda jistý, jestli to bude podporovat víc připojení najednou, jak se to bude chovat a tak dál. Přece jenom prochází to vývojem, takže je klidně dost možný, že to prostě jenom spadne. Ale nevím, nevidím to tady. Já jsem napůl slepej bez brailí, takže možná je to tím. Nicméně můžeme si tady zkusit třeba zrovna to IVScan. Kde mi nám to vlastně mělo vypsat to samé, co vypisoval ten ATčkovej. Jak jste si všimli, tak to zpoždění je tam stejné jako u toho ATčkového firmwaru, takže to není tím firmwarem jako takovým, ale přímo tomu SDKčku, že trvá, než to proskenuje tu síť. Tady nám to vypíše docela hezky, takže třeba využití tohohle by asi tak docela mohlo být teď momentálně takový chytřejší skener, když budete mít třeba telefon, který vám nebude ukazovat sílu signálu v decibelech, takže si k tomu připojíte přes Wi-Fi tohle. A jinak nevím, no. Tak to je k tomu Frankensteinovi, jestli byste třeba ještě někdo chtěl něco z toho vidět, říct nebo tak, tak třeba můžeme zkusit. Nebo kdybyste si třeba někdo chtěl zkusit přímo ten Frankenstein, nebo i ostatní ty firmware, co máme vlastně připravený, jak ten MicroPython, Lu, cokoliv, tak klidně i po té přednášce. Není problém, nebo se s námi můžete domluvit a v dílně třeba bychom si na to sedli. Co jsme tam potom měli dál, Adame? Pak už myslím je to tvoje SDK. Jo, pak už tady máme teda SDKčko. No, tak něco málo k tomu SDKčku. Něco už jsem asi zmínil. Já už zůstanu sedět, jestli teda vidíte, doufám všichni, přeze mě. A to SDKčko je postavený vlastně na těchto z těch v podstatě třech základních součástech, přičemž ta třetí má ještě další jakoby podprvky. Ta extensa RX106 toolchain to je toolchain, který dodává přímo ta Tensilica. Je to open source a je běžně dostupný, protože ty čipy se používají i jinde, než jenom u toho ESPčka. Pak je tam vlastně to ESP8266 IoT SDK, kdy část toho je open source, ale část toho je closed, takže dostanete vlastně k dispozici jenom knihovny. Proto je trošku problém s tou dokumentací, nebo jakoby prohlídnout, co to na pozadí toho čipu vlastně dělá. Dobrý je, že i tak to SDKčko probíhá vývojem. Vím, že měsíc, dva zpátky, tak byla nějaká verze 0.9.3, teď 14 dní, 3 týdny je už k dispozici verze 1.0. Verze 1.0.0, která řeší některé chyby. Vím od kamaráda, od Jirky, když zkoumal vlastně datasheety, tak čeho si všiml jako nejmarkantnější rozdíl je ten, že ten datasheet vypadá líp, ale to je tak asi všechno. A potom jsou tam open sourceové komponenty, jako je LVIP a tak podobně, kdy vlastně zajišťují ty běžné věci. Dá se v tom SDKčku je třeba Lipce knihovna, která ale u funkcí jako je printf a podobně nepodporuje nebo minimálně dost omezeně práci s plovoucí řádovou čárkou, takže ona nedokáže vypisovat floaty nebo doubly. A dá se to řešit tím, že si tam vlastně můžete zkompilit vlastní to Lipcečko, nebo minimálně nějakou verzi ořezanou. Tak, co nám to nabízí? Nabízí nám to vlákna, což už je super věc oproti třeba tomu Arduinu. Pak časovače, nějaké metody pro práci s tou Wi-Fi, abyste nemuseli vyloženě šahat na registry toho Wi-Fi řidiče. Práci s tou SPI-kou flashkou, abyste si do ní mohli zapsat nebo načíst nějakou konfiguraci. TCP-ko, UDP-ko, zase nějaké docela hezké metody, které vám dovolí jakoby napsat tu vaši aplikaci co nejrychlejší. Je tam podpora parseru na JSON, který vyloženě k tomu IoT se hodí, a potom vyloženě s těma běžnýma periferiema, ta halvrstva jako GPIO, UART, PWM a tak podobně. V té paměti je to rozdělení na sekce, to už jste tam možná zahlídli předtím, kdy lidi, co dělají běžně s C, tak to znají. Já popravdě jsem se musel do tohohle zabřednout až v momentě, kdy jsem začal řešit to ESP, protože do té doby vlastně je člověk od toho tak nějak ve výsledku odstíněn. A podstatné je to, že vy vlastně máte k dispozici tři základní sekce toho programu. Ta první, vlastně máte text, program v Instruction RAM, kdy to je vlastně kód, který zpracovává ten procesor jako takovej. Nejsou to data, je to ten kód. A je omezený na 32 KB. Proč? To vám potom řeknu dál, a to konkrétně u tohohle z toho bodu. Tady je potom nějaký IROM 0 text, a to je taky program, ale je uložený v SPI Flash a jde spouštět, ale probíhá to tak, že ten procesor má namapovanou tu jakoby adresní prostor do té flashky, a v momentě, kdy vlastně ten vykonává ten kód, tak ono si to potom SPI-ku vytahává ty instrukce z té flashky přímo jakoby za chodu. To znamená, že ten kód potom je samozřejmě pomalejší, je zhruba tak 12x až 13x pomalejší. Ale výhoda je ta, že ta sekce IROM 0 text může mít, jakoby je větší, můžete si vlastně využít skoro celou tu flashku. Jo, kdežto tady ta sekce, ta textová, ten text předtím, tak máte oříznutí těch 32 kg. Ale zase výhoda téhle sekce je ta, že běží přímo z paměti toho procesoru, z té ramky, a proto je zase rychlá. Není tam to omezení těch 12 instrukcí, než vlastně se to načte. A funguje to tak, že ten bootloader na začátku načte tu sekci text, načte z té flashky do té ramky a začne ji vykonávat. A potom vlastně v momentě, kdy potřebujete pracovat s těma datama, co jsou kešovaný, tak oni se načítají dál. To, jestli má být kešovaný nebo ne, to jste si schopný zvolit v C za pomoci makra, to dál uvidíte. No a potom máte standardně data, BSS a read-only data, a to už je mapovaný klasicky do datové ramky, které je tam vlastně 96 kg. Jinak pro zájemce třeba zrovna stack, ten se mapuje nakonec té ramky, nakonec toho prostoru těch 96 kg. Tak to sestavení toho SDKčka, protože to vás nemine v momentě, kdy se tomu budete chtít věnovat. Buď teda využijete to sarduňácký, který už je zkompilený, možná se vám povede sehnat virtuál, který už má předpřipravený to SDKčko, ale popravdě sestavit ho není až takový problém. Například pod Ubuntu vlastně v podstatě stačí pod Aptitude vlastně nainstalovat tuhle sadu balíčků a potom na staženým vlastně stažených zdrojákách z Gitu zavolat make standalone. Přičemž to standalone je parametr, který vlastně říká jenom to, jestli má stahnout a nainstalovat i ty SDKčka, anebo jestli bude, nebo SDKčka, ten Crosstool na tu kompilaci a prostě všechny tyhle ty knihovny, anebo jestli to bude to samotné SDKčko, přičemž ty ostatní věci vlastně budete mít separátně. Takže převážně asi budete používat tuhle ten příkaz. V momentě, kdy budete mít připravený to SDKčko, tak už můžete vlastně začít psát kód. Tam budete mít vlastně, že dostanete k tomu hlavičkový soubor všechno, takže potom už stačí začít psát. Překlad z toho kódu jako takového, k tomu jsem se nevěnoval tady, protože to je vlastně shodný se standardním překladem C-čkového programu, kdy že proběhne to, že vlastně ten C-čkový kód, C+kový C-čkový kód se překompiluje na nějaký výstupní soubor, nějaký s příponou O soubor a ten potom dál budete podhazovat linkru, který to sestaví do jednoho prostě elf souboru a v tom elf souboru vlastně už máte ten daný kód a už jenom jediný, co zbývá, tak ho vlastně přemapovat do té binárky a na to slouží ideálně právě se využije ten ESP tool, který udělá vlastně to, že vezme ten elf s tímhle s tím názvem a vytvoří z něj image. Dva image, jeden pro tu textovou sekci a jeden pro tu i0 sekci. Což bylo vidět nádherně u toho, když jsem nahrával toho Frankensteina, tak jste viděli, že tam proběh jeden flash a v zápětí hned druhý, protože prvně se zapisoval ten text a pak se zapisovala ta i0. Nechá se to sestavit do jednoho jakoby uceleného balíku, kdy vlastně tam ten offset mezi tou nultou adresou a těch, když má 40 000 hexa, jsou třeba nuly nebo FK nebo tak. Hezky je to vidět třeba, když budete někde pátrat po nějakých těch alternativních firmwarech, takže buď najdete jeden velký soubor, který tam nahrajete najednou, anebo je právě nějak několik menších a je u toho napsan, od kterého toho offsetu se mají nahrát. Jinak tady v těch slidách, ty potom budete mít ke stažení, tak je tady vyloženě přímo vidět ta ukázka. Potom ten upload, ten už jste viděli, ten jsem tam prováděl. Dělá se za pomoci seriovky, co jsem říkal, musí se přepnout do bootloaderu modu, což tady vlastně viděli, to jsem přímo taky musel udělat. A lze na to zase využít ten ESP tool. Je to projekt na Gitu, nemám tady sice zdrojáky, ale při zadání toho ESP, jakoby klíčového slova ESP tool do vyhledávače do Google, tak vám okamžitě najde ten Gitový projekt. Tady vlastně v rohu máte vidět přesně to, co bylo vidět v té konzoli, když se to vlastně flashovalo. Vlastně jedna sekce, druhá. Když dáte ESP tool nejspíš vyhledávat, tak najdete dva projekty. Jeden je tady ten Pythonový skript a druhý je esptool.exe, což je to, co používá to Arduino IDE, když si ho stáhnete pod Windows. Takže jsou to jakoby stejné názvy, ale jsou to dva projekty. Což jsem třeba nevěděl, nicméně ten účel je vlastně stejný. Je to stejný účel, no. Tak, pak tady mám na vás nějaké příklady kódu. Jednak to bude typicky HerroWorld, použití časovače, vláken, GPIO a potom nějaký základní příklad toho, jak udělat TCP-kový server do toho modulu. Ten HerroWorld vlastně, tam se vlastně omezíte jenom na to, že bude vám vlastně stačit user init, což je vlastně alternativa pro main, protože main, klasický C-čkový main už za vás řeší ta knihovna jako taková. Tady to iCache flash attribut je přesně to makro, který definuje, že se ten kód uloží do té, že bude vlastně cacheovaný, že bude po celou dobu v té externí flashce a bude se načítat vlastně on demand. A potom tady vlastně máte, zavoláte metodu, kterou nastavíte ten baud rate, abyste tam neměli těch hezkých 77 kilobaudů, co vám tam vlastně nechá nastavený ten bootloader. Vtipný je, že se to tady vlastně musí dělit tou frekvencí toho procesoru, takže vy, když si ten procesor přetaktujete, tak pak vlastně po tom přetaktování musíte měnit i tu frekvenci, nebo i to nastavení té seriovky, jinak se vám vlastně rozhodí ten baud rate. No a potom stačí vlastně zavolat to OS printf, kdy tady vlastně to OS printf je přímo z té knihovny, z toho SDKčka, nějaký to stdlib. Takže jakoby vyloženě ten example na to HerroWorld není o nic složitější než C-čku nebo v Arduinu nebo kdekoliv jinde. Pak tu můžeme mít třeba ten časováč, což je v podstatě věc, kterou si myslím, že si dá napsat asi drtivá většina aplikací, že si vystačíte s časovačem, kdy vlastně musíte si definovat nějakou typ, strukturu toho timeru, nějaký proměny, abyste ji měli vlastně globálně a na ní potom vlastně při inicializaci, což tady vlastně tato metoda by klidně mohlo být to usermain, nebo byste si ji mohli volat z toho usermainu, kdy řeknete vlastně OS timer disarm, kterým vlastně řeknete to, ono to nastaví tu strukturu, nastaví to tu proměnou do nějakého počátečního nastavení, abyste byli schopni do ní nastavovat, a zároveň s tím je to taková kontrola k tomu, abyste nepřepisovali už spuštěný timer jednou. Pak nastavíte nějaký callback, který vlastně budete chtít volat cyklicky, eventuálně jeho parametry, kdybyste vlastně si potřebovali do něj něco poslat, kdybyste třeba měli víc time, jakoby potřebovali jste si ten jeden callback volat víckrát, tak si tam můžete snadno předat ty parametry, což je vlastně shodný z vláken, z jakýhokoliv jiného jazyka, to určitě znáte, a potom vlastně stačí zavolat arm, a tady máte vlastně daný počet milisekund, po kolika se má spustit, a tady ta jednička vzadu říká to, že to má být jakoby cyklus. Kdyby tam byla 0, tak se to provede jednou a už se víckrát ten timer nepustí. Potom je tu příklad vláken, kdy vy si tady vlastně musíte vytvořit tu task UI, a zase je tady user init, v něm vlastně si zavoláte, nadefinujete ten callback, prioritu, kde máte k dispozici 3 nebo 4, teď nevím, jestli je to 0 až 3 nebo je to 1 až 3 priorit. A podhodíte mu tu QE a velikost té QE. A potom jenom vlastně zavoláte post a tím to vlákno odstartujete a vlastně začne se vyvolávat tenhle ten callback s parametrama. Ty parametry jsou v jednom z těch nul, teď přesně nevím, která z nich to je, museli bychom se podívat do dokumentace. A tady už vlastně je jednoduše jenom to, že jsem zavolal vlastně delay, což je standardně třeba sleep, který taky znáte, tady čeká vlastně 1 vteřinu, a potom vlastně si na konci zavolá zase ten post, který vlastně odstartuje to vlákno znovu, takže vlastně se to probíhá ve smyčce. Těch příkladů na ty vlákna na netu najdete dost, nechá se inspirovat i hotovýma projektama, je to v tom docela pěkně vidět. Potom je tady třeba práce s GPIO, kdy vlastně to SDKčko nabízí C-čkovský makra, který vlastně za vás vyřeší tu nepříjemnou práci s registrama a nějakým tím, nějakým prostě toho koukání do toho, do datasheetu, kde ty informace stejně vlastně nejsou. A tato metoda pin function select, nebo metoda to makro, řeší to, že na tom muxu, jakoby na té propojovací matrici, pro GPIO pin zvolí nějakou funkci. Ten GPIO pin může mít nějaký alternativní funkce, neřeknu teď z hlavy, která z nich to je, ale příklad, mohl by to být třeba i 2C, nějaký pin, nebo by to mohlo být třeba druhá seriovka nebo tak podobně. A tady vlastně jsme řekli, že chceme, aby tam byl připojený ten GPIO 2. Kdo jste programoval ARMY nebo jiný procesor, který vlastně tohle používají, tak to tam určitě znáte taky. A pak vlastně už máte přímo makro, už můžete zavolat GPIO output set, kdy řeknu, že GPIO 2 má jít do logické jedničky. Je to i popsané v komentáři. Pak si počkám 250 milisekund, tady je to zapsané v mikrosekundách. Tady vlastně to makro je úplně shodný s tím prvním, jediný rozdíl je v tom, že se nastaví logická nula, zase čekání, a tady už to začíná být trošku zajímavější. GPIO dis jako disable output vlastně udělá to, že to GPIO pin nastaví jako vstupní pin. To názvosloví je trošku jako takový divný, zavádějící, nicméně už to tak je. A zároveň s tím na tom pinu si můžete nastavovat pull-upy, pull-downy. Ten pull-up je důležitý pamatovat na to, že je 3,3 V, takže když to máte připojený k něčemu, co prostě je 5 V, tak ten pull-up nebude nikdy, nebude těch 5 V, což je ale vlastně standard u všech těch 3,3 V procesorů. A tady vlastně jenom řeknu zase to, že se to má zapnout na tom GPIO 2. No a když potom si potřebuji číst na tom vstupním prvu jeho hodnotu, tak tam mám GPIO input get a zase číslo toho pinu. A když mi to vrátí logickou 0, je v 0, a když logickou jedničku, je v jedničce. Tak to je příklad na to GPIO piny. Nevím, jak jste tady kdo zběhli v té elektronice, doufám, že pojmy jako pull up, pull down, že vám něco jí říkají. Pokud ne, tak jedná se o to, že vlastně ten jakoby s pojmem pull-up je myšleno to, že se interně v tom procesoru připojí na ten pin nějaký rezistor, který třeba 50 megaohmový rezistor připojený na to napájecí napětí, nebo prostě na to napětí té logiky, takže logickou jedničku. A vy vlastně jste schopni ten pin stáhnout nějakým tím senzorem, tlačítkem, čímkoliv do té nuly, když vlastně ho zvenku jakoby vyskratujete vůči té zemi. Ale v momentě, kdy ho vlastně zase uvolníte, tak ten rezistor tam drží ten definovaný stav. Pulldown je analogie toho, že se to nepřipojí na plus, ale na minus. A je to důležité z toho důvodu, že ty piny na těch procesorech mají dost vysokou stupni impedanci a dokážou se v podstatě chovat na nějakým prostě i delším drátu, i kdyby to bylo jenom na té placce, tak dokážou se chovat jako anténa a prostě ta hodnota by tam kolísala. Takže předpokládám, že to třeba znáte, jestli ne, tak to funguje takhle. Jinak ty pull-upy jsou běžný u všech, ty pull-downy až potom u těch vyšších procesorů třeba. Tak a TCPko jako takový, tady ten příklad trošku složitější, už jsou to taky větší blechy. Doufám, že na to vidíte, aspoň trošku. Já se budu spíš snažit popsat ty bloky. Vlastně tady máme zase tu metodu user init, kdy vlastně my si zinicializujeme nějaké to spojení. Tady máme datové struktury jednak toho připojení a potom strukturu toho connectionu, což je vlastně, nebo toho TCPka, což je vlastně nějaký stav, přímo se to udržuje. A tady vlastně nastavujeme parametry toho spojení. Že chceme TCPko, state je tam vlastně žádnej, protokol TCP, tak mu podhodíme ten stavový objekt a na něm definujeme port. Že chceme 80 port, zaregistrujeme ten callback, což je vlastně tady, jsem to vrátil, se omlouvám. Zaregistrujeme callback, což je tahle ta metoda celá. Je to connect callback, který se vyvolá v momentě, kdy se vám vlastně na to SPčko přijde požadavek na spojení potom TCPčku. A potom jediný, co vlastně je důležitý zavolat, tak vlastně už accept, což je, to možná znáte z jiných, jakoby z klasického Cčka. A sranda je tady ta, že když budete chtít používat SSL, tak voláte spcon secure accept, a když vlastně vám stačí plain text, kdy tam nepotřebujete, aby tam byl ten SSL-kový wrapper na tom, tak stačí klasicky. A potom v momentě, kdy vlastně se na vás přijde nějaký příchozí spojení na to SP, tak se zavolá tenhle callback a v něm se zaregistrují potom další. Tady ta první řádka registruje receive callback, což je zase nějaká metoda, která jediný, co udělá, tak se vyvolá v momentě, kdy přijdou nějaký data a ta je může zpracovat. Pak je tam hned pod tím je reconnect callback, ten se spustí v momentě, kdy to TCPko začne rekonektit to spojení z důvodu nějakého pádu nebo něčeho takového. A pak je tam disconnect callback, který vlastně nám řekne, že se to spojení rozpadlo, aby vlastně ta aplikace na to byla schopná zaregistrovat. Takže když potom třeba řížíte TCPkový nějaký ten server, tak vám tohle vlastně ty callbacky dávají vlastně dost slušný základ k tomu, abyste byli schopni dělat ty asynchronní požadavky na tom a výsledku k tomu ani vlastně nepotřebujete vlákno, kde byste třeba obsluhovali nějak to blokované spojení nebo tak. A já mám takový pocit, že tohle je poslední z těch příkladů jako takových a teď momentálně vám můžu ukázat, že budete mít zájem, abych vás nezdržoval víc, příklady vlastně toho, co tady leží přímo na tom stole v Eclipsu, kdy zase to budou totální blechy. Tohle je to ošklivý, tady ten spousty text, to je zrovna momentálně té inicializace MQTT klienta, ale to je z knihovny. Jo, to není můj kód, to je použitá knihovna z Gitu. A co bych vám tady ukázal? Já tady třeba ukážu ten user main a pokusím se zvětšit ten text. Funguje v Eclipse kontrol a kolečko? Možná, že jo? Funguje, ale jsem to už nikdy nepoužíval. Ne, nefunguje. Tak... No, asi jo. Já mám PS5. Já to otevřu v PS5. Tak. Jo, a ten to taky nezbavil úplně úžasně, ale aspoň něco. Tak, tady vlastně vidět ten user init, který vlastně je ta počáteční funkce. Přesně tuhle metodu jste viděli v tom Hello Worldu, kde já nastavuji vlastně ten baud rate. Tahle úžasná magie je to, že díky tomu, že ten RTC Real-Time Clock, ne periferie, ale feature, kterou jsem už popisoval, tak díky tomu, že ona si vlastně podrží ty informace i přes ten restart toho procesoru, tak je tady využitá k tomu, že vám je schopná reportovat exceptiony. Když vám ta aplikace spadne, tak vlastně za pomocí téhle magie jste schopný, že vám to vypíše jakoby hodnoty registrů a kde se to stalo a tak podobně. Je to prostě minimálně, jako, i když nebudete rozumět tomu, co to píše, tak je to dobrý z toho důvodu, že aha, tak teď to spadlo. Jo, protože jinak se vám to jenom čistě zrestartuje a člověk hledá proč a neví, že jo. SDKčko má udělaný to, že předtím, než se zrestartuje, tak to uloží do té RTCčka. Je to tam řešený. Jo, nemám nastudovaný jak, ale jde toho využít. A pak už vlastně si tady akorát volám nějaké featurey, init params, init network, web server, zase že si tady definuju port, MQTT klient a potom vlastně DHT22, kdy to DHT je ten senzor, který vlastně se stará o to měření samotný. Můžu vám ukázat třeba část toho web serveru, jo, to se mohu otevřít taky takhle, kdy vlastně to, co jste viděli na tom posledním slajdu, tak je přesně to, co jsem vám říkal, nebo přesně to tady používám, kdy tady jsou vidět ta registrace těch callbacků. A tady třeba můžeme hledat ten receive, nemám rád úplně to hledání, co tady je, jo. A vlastně takhle vypadá definice té metody. Tahle metoda se mi zavolá, že v momentě, kdy mi přijdou data, tady už mám definované ty data, které chci, jejich dílku a já už se potom můžu dá parsovat. Takže tady mám napsanou vlastně metodu, která jde a rozkouskuje si třeba tu HTTPčku, hlavičku a tak dále a tak podobně. Já myslím, že takhle toho asi moc nemá cenu vysvětlovat ten kód, jenom to. Spíš bych dal prostor asi na dotazy k tomu. A pokud bychom možná asi skončili. Takže jestli máte něco, co byste se rád zeptal, tak se klidně ptejte. Ještě tam můžeš dát poslední slide. Ještě tam můžeš dát poslední slide, to je taky fakt. Já bych se ještě zeptal, já teda nevím, jestli jsem to nepřeslech, ale když ten procesor má tu SPI flešku, která je teda 500 kilo, půl mega, ano. Ale ten procesor má jenom ramku na ty instrukce 64 kilo, je to tak? Ta paměť, kolik tam bylo? Bylo tam 64, teď si nevybavilo, aby se mi to nepletlo. Trošku jsem to popisoval, možná, že neúplně jasně. Tam dochází k tomu, že ten paměťový prostor v tom čipu je větší, že pokraje těch 512 kg, ale nemá tam, na tom čipu není to fyzické úložiště. Je to jakoby virtuální paměť, na kterou je napojený nějaký hardware. Že to prostě vyvolá přerušení v momentě, kdy se dostanu mimo tu oblast té ramky a to přerušení není to přes přerušení, ale princip je podobný. Jo, ono se to nahrává vlastně na pozadí přímo ten hardware. Jo, jasně. Nebo mělo by to tak být, že si to řeší ten procesor, protože vlastně to dělá i na začátku toho spouštění. Že vlastně si to Ne, bootloader zavede na začátku akorát prvních těch 32 kilo toho ty textové sešny nebo sekce a potom už se to zavádí vlastně za chodu. Ten kód se provádí pomalejš, mnohem pomalejš, protože to vázne na té komunikaci s tou fleškou. Podpora by tam být měla, protože že jo, tam je to řešený přes chip enable. Takže ono by to jít mělo, ale já jsem nenašel jsem nikde žádné ukázky, ani kód, nic. Jo, na těch modulech, no, nebejvá. A to, co jsem říkal, že to Arduino má podporu pro SPI, tak já mdem, že oni to řeší softwarově, protože při inicializaci těch knihoven se říká, na kterých pinech to má být. Jo. Nějaké další dotazy? Dá se nějak ten hardware jako přesvědčit, aby, když má těch 32 kg, tam má ten svůj jako bootloader user spaceový, tak aby těch druhých 32 kg jako používal, aby jako si kešoval ty instrukce a nemusel je tahat jako tak pomalu z té SPA. No on tam má 32 kg, do kterých to kešuje, ale asi jako nedá se to úplně ovlivnit jakože kódem, nebo jako aby jsme si zvolili jak. Tam je to pomalejší. Dá se využít toho, že ty kritické věci se přesunou prostě do těch prvních 32 kg, což se dá, a potom ty pomalejší věci budou externě. Co by si dodal, když tak ty, Adame? Asi ne. Když by vás to zajímalo, tak na těch slidech to bylo vidět. Klidně si prohlídněte ten web iot.siliconhill.cz. Je tam malý popis toho, je tam, když se podíváte do druhého kódu, bude tam vidět třeba práce s tím JavaScriptem, s tím MQTT. My potom vystavíme ty slidy, dohodíme ještě asi k nim linky na ty gitové projekty, které jsme vlastně vycházeli. A možná ještě doplnit, a to konfiguroval ty, tak to možná řekneš spíš, třeba ten Mosquito jako takovej má přímo podporu pro tu websocketovou komunikaci, ale na tom serveru se nám to nepovedlo zprovoznit, takže tam je nad tím Mosquitem běží light httpd, který řeší tu enkapsulaci přes ten websocketový protokol. No, a ještě tam předtím je Nginx jako reverzní proxy, aby to běželo na 80, protože Nginx by to sice měl zvládat sám, ale museli bychom si sami kompilovat poslední verzi. No, takže je to tam, ten WebSocket je tam trošku takový čarování, ale... Oni totiž tu podporu pro ty WebSockety do toho Mosquita přidali až celkem nedávno, takže ještě to není úplně třeba v těch verzích, které jsou v balíčku nebo v těch repozitářích. Ono u těch WebSocketů jde o to, že třeba ten Nginx je řeší, umí je, ale ne takzvaný RAF WebSockety. Což je přesně to, že on bude podporovat HTTP, bude podporovat FTP, ale nepodporuje MQTT, protože to jsou prostě surový data, které on má vzít z toho klienta a přidat je dál, a to on neumí. A proto je tam vlastně na cestě to HTTPD, kdy vlastně ten prohlížeč předá ty websocketový rámci tomu Nginxu, aby to běželo na 80. Ten to vezme a dál to jako websocket, který podporuje jakoby tu proxinu na tom websocketu podporuje, tak to pošle tomu like HTTPD, já tu zkrátku prostě neumím. A jak? Light, jo. To je dobrý. To já si budu se napsat. A tento vezme a teprve to převrátí do toho, jakoby do těch surových dá, do toho surového TCP a dá už se to konektí přímo na to Mosquito. Ale to už je jakoby konkrétně ta implementace toho, aby to vypadalo hezky prostě pro uživatele. Jako on, když by se člověk chtěl připojit napřímo k tomu HTTPD, tak to není problém, buď běží na 8000 nebo 8080 portu, nevím. Když vlastně zkusíte ten MQTT klient přímo od toho Hiveu, tak ten vlastně defaultně běží, nebo se připoje na 8000 port, takže to i nějak jako běžně takhle dělají. No, nějaké další dotazy? Třeba k tomu hardwareu, nebo tak podobně? Můžu ještě k tomu MQTT. To vlastně můžu použít i v nějaký jiný implementaci, takže kde bych si můžu použít i jiný hardware, nevím, například nějaký Raspberry, kde bych si rozchodil právě do MQTT klienta. Ano. A broadcastoval si ty zprávy. Ano, určitě. Třeba ten Facebook, jakoby ty lajky z Facebooku, nebo ta meteostanice, co je na 4, si říkal, že? Tak tam to funguje přímo na tom serveru, kde běží to Mosquito. A třeba co je tady ten lajkometr, tak to je v podstatě Arduino. Ale je to implementovaný tak, že Arduino po konzoli, protože to Arduino UNI je postavený tak, že tam je nějaký 8-bit, na kterém běží jakoby samotný ten kód toho Arduino, a pak je tam 32-bitový procesor, ARM tuším je to? Je to nějaký SOC, MIPS, no, kde běží OpenWrt. A z toho Arduina, jakoby z toho 8-bitu, jde volat přes seriovku přímo konzolové příkazy na to OpenWrt. Takže je tam vlastně naimplementováno to, že když to naběhne, tak to Arduino spustí ten Mosquito SAP a pak už jenom poslouchá, co mu chodí za data. Ale je to vlastně použitý na Arduino. Takže hardwarově to není vůbec omezený. Stejně tak vzhledem k tomu, že jak je ten protokol celkem jednoduchý, tak třeba ta implementace toho klienta pro Node.js, tak stejně tak má ten samý autor udělal implementaci toho serveru, který je možný pustit jakoby úplně jako standalone aplikaci, anebo třeba použít jako knihovnu do své javascriptové aplikace, ze který budu mít prostě embedovaný MQTT server. Takže těch možností, jak to využít, je celkem hodně. Jediná nevýhoda je fakt ta, jako výhoda v nevýhodě je ta, že není definovaná ta zpráva jako taková, což jakoby trošku omezuje ten přístup těch IoT věcí jakoby pro ty běžný uživatele toho typu, že tady si koupím žárovku, tady si koupím vypínač, ale teď jak to má fungovat dohromady? Že tam není ta definovaná ta norma, ta specifikace, že třeba prostě tohle je nějaká boolean, nebo je to hodnota, nebo co to je. Že tam vlastně posílá člověk jenom prostě surový data a neřeší se jaký. Ale když jsi říkal na začátku, když jsi posílal binární data v tom MQTT, že zakóduješ base 6, znamená to, že to teda nepodporuje plných 8 bitů? Ono je tam všechno textově a teď ti přímo neřeknu, jak oni to tam řeší, ale myslím, že i ty rámce, co jako běhají po tom MQTT, jsou jakoby nějakým způsobem textový, takže asi z toho důvodu prostě vyžadují base 64. A i třeba ten MQTT Spy nebo různý tyhle ty jakoby klienti pro nějaký, jako aby se mohl koukat, co se tam děje, tak třeba přímo podporují, jakože to umí dekodovat z base 64. Ono... Tu filozofii, kterou jsme si třeba nastavili my, byla spíš taková posílat atomické hodnoty nějak a posílat je tak, aby byly čitelný uživateli. Takže třeba vůbec jsme ty surový data neřešili, že se to rovnou konvertuje na text. A třeba to, co děláme občas, je to, že třeba ta diska, co tamhle běží, tak ona to standardně jako sama o sobě posílá do kanálu, který má v té cestě, v tom předmětu je její MAC adresa. Takže prostě to běží jakoby relativně nezávisle, kam se to připojí, tam to bude. A pak třeba ten Node-RED dělá to, že to přeposílá do nějakého předmětu, který je trochu smysluplnější. Takže třeba, když se kouknete na ten topic tree, tak tam je vidět nějaký kanál /mučírna, MAC adresa, /temperature, což jsou ty surový data, který posílá přímo ta deska. A pak ten Node-RED to překládá na nějaký /sud, /temperature, aby se nějak jako příjemnějc k tomu přistupovalo. A ten count, když jsme u toho, tak znamená co? Count na té desce, to je počítadlo, který se inkrementuje, dokud nepřeteče, aby jsme nějak poznali, jestli ty desky ještě žijou nebo už umřely. Protože to samé běželo vlastně na Installfestu, kdo jste byli, tam to bylo v těch přednáškových sálech a tam to byla ještě nějaká ne úplně finální verze a tam jsme to občas museli jít restartovat tím, že se to vytáhlo ze zásuvky, takže counter se celkem vyplatilo tam mít. Jo, vlastně to je ten důvod, jak jsem narážel na začátku, že to nemá žádnou časovou značku. Tak to počítadlo vlastně je asi tak nejjednodušší způsob, jak to... Šlo by používat ty hodiny reálného času, které tam jsou, ale museli bychom je nějak nastavovat. A... Jinak já bych se zeptal, jestli to tam ještě je vidět 2 stupně vzduchu u jezírka. Není to nějak málo, Skare? Nebo... Zima. No, to je jako odpověď, Pavel, taky na tvoji otázku. Já jsem tady během těch přednášek, protože jsem právě nedával pozor, tak jsem nainstaloval ten Mosquito klient na to Raspberry Pi u jezírka. Přímo tam teď jsem začal sypat ty ploty z toho rečítacího skriptu, který každou minutu rečítá, tak to nasypej sem. To je dobrý. Možná můžeš pustit ještě tam byl dotaz vzadu. No. Je to se zabezpečením, jestli je vůbec nějaká šance na takhle výpočetně slabým zařízení realizovat zabezpečenou komunikaci k tomu brokeru. Myslíš konkrétně to ESPčko nebo spíš obecně MQTT? Obecně tam IoT. Jako to MQTT podporuje SSL-ko a podporuje autentifikaci a access listy na daný ty kanály. Takže ano, je na to myšleno a ono i pod tím AVRkem, který nemá hardwarovou podporu pro nějaký šifrovací algoritmy, tak se to dá v rozumném čase upočítat. Takže to jde v pohodě docela. Jako, záleží potom, jak často budeš ty data odesílat, ale zase Myslím si, že když by se odesílali data třeba po 10 milisekundách, tak už se bude narážet i na ten přenos a na všechno, takže tam... A i to SDK jakoby podporu pro SSL má, ale ani jeden jsme to neskoušeli, takže... Tam, nějaká podpora by tam být měla. My jsme vlastně šli tou cestou spíš jakoby ukázku jednoduchosti a neřešit tam to šifrování z toho důvodu, aby to bylo líp čitelný. Jinak pak třeba tady po Strahově v serverovnách jsou raspberryčka s teplotníma čidlama a podobně, takže máme v plánu třeba je taky sypat na to MQTT. A třeba teď to je teda dělan jako víceméně na pokusy, takže kdokoliv může psát i číst z toho MQTT, ale v reálu by to pak mělo fungovat, takže třeba tyhle ty údaje z těch čidel a podobně budou read-only veřejně, ale zapisovat do nich může jenom třeba někdo, kdo se prokáže certifikátem. A můžu říct takovou barbarskou otázku. Já určitě. Moc, co se hardwareu týče, ani na to nevidím. Dá se třeba i koupit nějaká meteostanice, která by využívala právě toho MQTT, aby si to potom člověk mohl sám to zpracovat? Ne, neviděl jsem žádnou takovou. Já taky ne. Nechají si koupit meteostanice, které mají výstup po USBčku nebo seriové lince, takže pak by se musel třeba to připojit tomu Raspberry a dál to jakoby převrhnout do toho MQTT, ale aby to přímo podporovalo, to není. Ono, promiň, není jenom MQTT, jo? Oni jsou ještě další protokoly, třeba IoTivity od vlastně nějakého konzorcia kolem Intelu, který se zabývají právě těma IoT pro ty běžný prostě spotřebitele. A časem třeba možná přijde varianta pro tohle, si myslím. Spíš než pro to MQTT, kdy to MQTT má takhle. Výhoda toho MQTT je ta, že vám bude fungovat z Plzně sem do Prahy. Není to problém. Jo, funguje to napříč sítěma. Nevýhoda je ta, že to potřebuje centrální prvek. U toho třeba IoTivity je problém, nebo výhoda ta, že to přinesete do vlastní sítě, připojíte to do Wi-Fi a ono to bude fungovat samo, protože to vlastně využívá multicastu, ale neproleze to ven z té sítě. Jo? Takže nevím, trošku jsem skeptický k tomu, že by to vzniklo komerčně, ale vím určitě, že vlastně jeden klučina Jirka, jak už jsme ho tady párkrát zmínili z dílny, má teďko meteostanici, koupený vlastně senzory a že si ji staví a nejsem si úplně jistý, já mám takový pocit, že to možná i do tohohle chtěl posílat. Minimálně jeden často tam posílal, jaký má s tím plány teď, nevím. No. Jo, já jako zase nechci nějakou prostě komerční stanici, která to si tady přes nějakou... Ta meteostanice, co vlastně je tady, tak to už je taková poloprofesionální a ta je vlastně na střeše na bloku 4 a má stanici, která je připojená k počítači, který vlastně zpracovává ty data a my vlastně ten Node-REDový skript, nebo tam je prostě naklikáno pár bločkama, že on čte XML, který exportuje tady ta meteostanice a to je to, co tady vidíte vlastně nahoře jako ty informace o počasí. Myslíte klasickou weather as well? Jo, přesně. To jsou přesně tyhle údaje. No. To jsou stejný data, no. Akorát tady děláme to, že to asi každých 5 vteřin spamujeme to XML-ko. No, stahujeme ho periodicky. Ono se, myslím, na serveru aktualizuje jednou za 10 minut, takže 5 vteřin je možná trochu overkill, ale... Spíš to nezniklo to tak, že bychom chtěli čerstvý data, ale prostě, tak kolik to dáme? 5. Možná ještě zkus otevřít Freeboard, jestli tam máš. Jo, určitě. A ukázat, jak tam přidat Oskorovo jezírko. Jo, máme tam apku Freeboard teda, což je JS-ková. To je zase čistě klientská aplikace, která se zase konektí přes WebSockety na ten server. Ona tedy existuje služba jako cloudová freeboard.io, kde oni vám vlastně provozují i backend k tomu, ale ten klient čistě jako takovej se dá stáhnout a v podstatě provozovat je to normální HTTP stránka s trochou JavaScriptu. Ještě co, je to veřejně jakoby volně dostupný, je to udělaný, vlastně dopsaná tam podpora proto, že vy si tam můžete naklikat vlastní ten dashboard, aby vám to ukázalo vlastní hodnoty. A máte možnost si stáhnout JSON, který vlastně je ta konfigurace, ale zároveň s tím se vám to ukládá do jakoby data storage prohlížeče. To znamená, že neukládá se to k nám na server, nám to nastavení rozházet nemůžete, ale nepřijdete úplně stejně oni. Tak když tam teď Vojta přidá Oskarovo jezírko, tak to bude mít uložen Vojta v prohlížeči, ale ven se to takhle nikam nedostane. Já vlastně jediná ta výhoda je ta, že já to tam potom nahraju po FTPku a můžu to hodit jako defaultní stav, že jo. Třeba takové. Ne, uděláme to jinak. Units. Stupně Celsia, kolik potom může být tak maximum vzduchu? 50. No, já si myslím. To umí, nevím, jestli to umí záporné hodnoty. Já myslím, že evidentně jo. Takže už tady máme vlastně ten graf toho jezírka. Jo? Takže a tohle všechno jsou jenom aktuální hodnoty, jo? Jako zpracování historických dat, to není nemožné. Tohle aktuálně ne. Existuje několik projektů, na který jsme koukali, který řeší třeba kam to ukládat, tak dá se postavit třeba nad Elasticsearch a pak třeba používat Kibanu, což je něco jako je tady ten Freeboard na nějaké zobrazování těchto dat, nebo je několik různých dalších víceméně databází určených na ukládání nějakých časových sérií dat. Takže ty se dají používat, ale zatím jsme žádnou neskoušeli. Ale u toho Node-REDu, který jste tam už viděli, tak tam jde, jednak se to skriptuje JavaScriptem, takže si můžete napsat vlastní bloky kódu, který budou vyhodnocovat. Ale jde tam i ukládat soubory na disk a jde tam spouštět i konzolové příkazy, takže by třeba šlo využít RDD tool nebo něčeho podobného, aby to grafovalo. Čistě teoreticky by to možná šlo napojit přes SNMP i na standardní nějaký monitorovací systémy. Ale už si myslím, že to už je takový dost overkill. A jste podničit do DS1820? Neskoušel jsem ho na tom ESPčku, ale běží mi na tom doma řízení vytápění. To ne. Lua to tam má, ale taky vzhledem k tomu, jak vypadá ten protokol od toho DHTčka, který je dost podobný tomu dalasáckému čidlu, tak nepředpokládám, že s tím budou nějaký problémy. To dalasácký má ty adresy, že? To je něco jiného. Má, ale výhoda je to, nemusí se používat. Já třeba jakoby na tom řízení využívám, ale ona ta komunikace je pekelně pomalá. Takže on to ten procesor to v podstatě úplně v pohodě nasimuluje. Jo, vlastně i pod tím Arduinem se využívá toho, že to je softwarově emulovaná celá ta sběrnice. A když by se to prostě vzalo na tu frekvenci toho procáku, kolik je schopný upočítat, tak to SPčko s tím nebude mít problém. Ono tam jsou podpory pro feature, nebo jakoby metody pro to, aby třeba člověk mohl říct, zastavit ten plánovač procesu, říct, tohle je pro mě kritická operace. Já to tady někde i mám. A on v ten moment vlastně pozastaví interrupty, pozastaví ten plánovač, aby do toho jakoby neskočil třeba do té komunikace zrovna. A je to přesně tahle metoda. Jo? Kdy se vlastně zastaví interrupty a potom vlastně tady vyuhne grupa output set, nějaké čekání, jo. Přesně takhle funguje ten Dallas. S tím problém nebude. Minimálně třeba teď koukám, že ten Frankenstein má vyloženě, že umí číst teploty z DS. Jo, jde to dokompilovat. Jednak to DHT, jednak DS. Jediný, co teda nevím, tak jak to bude s tou logikou, těch 5 V versus 3.3, protože nevím, jak ten Dallas... A ten Dallas umí na 3.3. Má? No, tak s tím problém nebude. Tam byla jedna věc, ten modulek má nějakou interní anténu, že jak se to chová, třeba jaký to má dosah v rámci bitů, nebo... Jedna věc a druhá, třeba při špatném signálu se to může třeba přehřívat nebo výkonově, jestli to reguluje výkon si interně. Výkon by se nechá regulovat z kódu. A co se týče té vzdálenosti, tak je to úplně dobrý dotaz. A vím, že jsme se na to chtěli připravit a zapomněli jsme na to. Ale možná by věděli sítěři, kde tady je APčko, tady ty místnosti konkrétně. Tam? tak nevím, jako ta dostupnost, co se týče těch anten, co jsou na tom tišťáku, tak jako já bych odhadem bych to srovnal třeba k mobilnímu telefonu nebo tak. Jo, co se týče těch, jakoby, toho zisku té antény. S tím, že ale ty moduly třeba ten ESP07, co tady koval, tak ten má UFL konektor na sobě. Standardní takže se tam dá na Pigtail. Takže v ten moment na to můžete tam dát klidně, já nevím, 17 decibelovou anténu a upič to. Tam ty čipy, že jsou prodejní i samostatně, já jsem to teda neviděl, nebo je, viděl jste to někde v nějakém? Když si otevřete eBay a dáte si hledat ESPčko a podle ceny, tak asi na 5. stránce mezi nějakýma 300 produktama najdete jeden, jo, který prodává samotné čipy. Cena, myslím, že včera, když jsem se díval, že byla někde kolem 85 Kč za kus. Jo, je to, jo, ve výsledku jo, no. Jako tam vlastně ten smysl toho hardwareu má asi ten, když si člověk řekne, dobrý, tak stejně si budu nechávat vyrábět desku profi, tak si to klidně navrhnu rovnou s tím čipem, že jo. No. Jestli nemáte už žádné dotazy, tak my vám děkujeme za pozornost. Určitě někde na webu SUTu nebo i u nás na stránkách Bastírny dáme odkazy na slajdy i na různé ty ukázky, co jsme měli. A pokud byste si třeba i ty moduly chtěli vyzkoušet, tak se dá třeba kouknout do Bastírny a někdy v otvíracích hodinách třeba si s tím pohrát, pokud je nemáte, nebo tak. Takže děkujeme za pozornost. Vydrželi jste tu přes 2 hodiny. Což vám děkujeme, byl to úctyhodný výkon od vás.